Tak jo, takže ahoj lidi, vítám vás u tohoto speciálnějšího videa, je to video, který už jste delší dobu neviděli, já už mi tady vyskočilo, že streamuješ a jsem tu se Zekirem. Čau tě. A jsme na common testu 1.1, určitě jste si všimli změny na mapku, tak se na to pojede v pohodě všechno, mělo by to jet všechno dobře, měl by jsem CPUčko, vidím, že je využitý na 11%, což je pohoda. Se Zekirem už byste o něm slyšeli v pohodě, jsme na Discordu místo na Teamspeaku, zatím to teďka v pohodě, tak. Tak jo. No, a tak se to pohodě. Co pak je tu za změny, tak. Jsou tady nějaký nový osobní mise, nové mapy a aktualizace a polské tanky, mám to tady už otevřený na tabletu, tu stránku, takže nejdřív si asi projedeme ty mapy, takže první mapa vidíte, že tady kampánie má změnu tu, že je od 4 do kolika? Do 7, takže už to nebude na desítkách, už to nebude takový kencíř, bude to kencíř jenom na těch loutýrech. Tak v desítkách tam hlavně ten spot systém byl dost. Tak on, že mapa má 800 na 800, a možná ani ne, to ani nevím, kolik to má. Není to napsaný, kolik to má? Není, škoda. Tady to není napsaný náhodou. Jo, a pak, že tam jsou ještě nepatrné úpravy ve prospěch jižního týmu. Že tam přidají různý kryty. Který je jižní tým? Asi ten červený, co? Ten, co je tam u té vody. Otečko. No nic, tak. Taky ty jdeš na to otečko? Tak já už házím skilly iba. Jo, tak já ještě tak zatím ukážu, co tam mám já za skilly. Takhle, včera jsem tady trošku hrál. Dal jsem si jednu bitu tady s GB stovkou, ten replay bude na YouTube, už tam natočený. Když vlastně vy už když koukáte tady na to video, tak už možná ty replaye jsou vydaný, takže... A takhle ještě. Poslední člen, takže... Projedeme si ty mapy, ale pak se asi vrhneme na nějaký ten v uvozovkách public, ne? No, možná. To se tam nechci dotejme. Pak se tady ještě ukážeme asi to, nebo já nevím, jestli to musíme ukazovat. Tu... Ty osobní mise, přece jenom tam. Tak možná je to. Teda za začátek úplně. Takže jsou nové osobní mise, to znamená, že přidali tři nové tanky. Excalibur, Chimeru, to jsou Briti a Objekt 279E, což je sovět, čtyřpásový, ježiš, to je potvora. Dnesko mi to připomíná ten tank, myslím, že se jmenuje Chrysler TV. Byl to americký a vlastně ho vyráběli Američani za studený války, že měl odolat jadernému výbuchu. Trošku mě to připomíná. Že? To terečko vyzerá dost divně. Co? To terečko vyzerá dost divně. Viděl jsi to? Viděl jsi ty fotky? Tak já to pozorám přes hru. Jo. Tak já trošku mě to připomíná toho Chryslera amerického. Nemyslím toho, co je ve hře. To je nějaký bullshit. Ale to a fakt to existovalo to TVčko. To hromadně nejdeš fotky, já ti možná ještě pošlu potom odkaz na ten článek. To posledně ještě jedin na kliknu, mě vadí. Jo. Teď si vlastně nejdřív projedeme tu kampány, já si bych nejdřív projel tam, kde jsou ty změny, ne? A pak teprve pojedeme na ty nové mapy, ne? No asi ano, já jsem nahadžen kamo a jdeme. Tady bych možná taky mohl ještě nějaký Present Styles. Ježiš, já tady mám těch kam. Prvá, já nechci nějaký. Jak vypadá Black Widow? A Jususr. To tam hodí za Kirti? Black Widow nebo? To je sovětský, klasický. Je, but yeah. Já si tam naháču své, co chci. Já budem si kupovat je za goldy. Takže ta... Tak tady ty Present Styles, ty jsou za goldy. Jsou 85 tisíc kreditů. Black Widow je teda za goldy za 750, ale já si myslím, že tady tě ty goldy asi nemusí trápit. No tak radši se nechám na posádky do tanku. No nic, tak já si zatím asi dám tohleto. A teď rozumím, že teď vertikální stabilizátor, alebo... Já tam mám nabiják, vertikál a... Přemýšlel jsem, jestli Bino nebo optiku, co myslíš? Tak optiku určitě. Tam máš český vynodohled, tam máš 480 metrů. Bine mám trošku víc, no. To je jedno. A je pravda, že s tou optikou se já musím zastavovat. Kolik mám teda dohled? 483. OK. Tak Zekir, už to budeš mít? No, já jsem pouštěl. Tak pokud se to říkal, tak Zekir streamuje, takže...
Nezapomeňte mrknout. I na jeho kanál. Budete tam mít stream, takže to uvidíte i z jeho pohledu. Tak jo. Ještě upravil na tebe hlasitost. Dobře. Já tě slyším dobře. Takže... Tak to pustíš? Takže teda jižní tým. Takže se kýdám na sestrost na té bázi, ne? No, možná. Takže jižní tým má prý nějaký úpravy, že tam předali nějaký kryty. A že tam je prý většina změn, tak uvidíme. Znáš nějak trošku tu mapu, abys třeba poznal, co tam je jinýho a tak? No, poznám, ale nechcem vyzkoušet, či fungují už ty kryty na jedné straně. Jo? Mně se tam dá schovat. Myslíš ty křoví u toho spawnu, jak jsou vzadu v tom rohu? Jo, takže tady vidíte první změnu, je trošku jiný odpočet. A když teďka zmáčknu Enko, tak si mi ukážou, tak si mi neukáže nic, tak to je vtipný. Prej. Press key N to view personal missions. Zmáčknu. Personal missions are unavailable in this battle mode. Tak v training room, keď jasně ukáže personal missie. Jo. Krát, já si trošku asi zaslabím zvuky, protože mi to hrozně řve. A věř, co je zle? Je teda stáčí štab, aby si pozrel týmovou tabuľku, tak máš hýbať kamerou ani tanku. Jo, vidím. Že prostě vtedy si mohl riadiť tank v pohodě, a teraz ti pohodě do jedné strany. Jo, takže ty asi na tvý bázi? Tak možno, abo někde v středě pojďme. Ok, tak já jdu na střed. Takže jižní tým, to je ten Zekirov, takže uvidíme, co tam je za změny. Přijde mi, že jsem... A už tě svítíš. Jak jsi vystřelil, tak se spotnus. No, jako... Přijde mi, že jsem tady na tu stranu možná přidali víc kamenů. Že třeba tenhle ten shooter tady nebyl. A co jo, tady je? Můžeme jít tam hore pozřít. Tam, doleva? Mhm. Ok. Tady ten shooter, tenhle ten shooter v té bázi tady byly, tady ty kameny křoví. Tady jsou ty křoví v té bázi. Co to ještě je? Tady, to, tady zatím jako žádný změny moc nepozoruju, tyjo. Nejvíce kece je tady jako jižní tým, ještě je možný, že tady na té druhé straně toho útesu je, tam možná něco změnili. No možná. To pozdřím. Jo lidi, ale tady je velká změna. Tady je změna. Tady, někde v těchto místech, kde bylo takový křoví, kde se dalo kempit a mohli se střílet tamhle do kempu. To už tu teď není. Už tady to křoví není. To je změna. Který jsem si všiml, ty jsi nahoře? No, tam. Jo. Jo, tady to křoví zůstalo, tady nahoře... No co se dalo kempit, ale jo. To někde ty kriky nefungovaly někdy. No, já si myslím, že si to občas ale že jako zkouvi, jestli to funguje nebo ne. No tak keď tě z nějaký prostě červený hráč s estelkou outspotuje z objektem, tak... No nestačilo už mě... Jest, šestka outspotla se střelem, takže jako... Hm. A stál jsem za trojitým křovím, takže... Na Westfieldu. Je, ty vole! Aha. Tam je díra. Pustíš to už tak ještě jednou? Promiň, já jsem si řekl, že tam je díra. Takže trošku změna. Já nevím, jestli tam byla taková ta zeď. Pustíš to až tak prostě ještě jednou? No, prostě. Jo, srazil se tam nahoře? Na té mý straně? Nebo nechceš dát sraz? Tak asi znova tam. Okej. Okay. Já jsem zapomněl, že tam je ta zeď, ty vole. 30 vteřin čekat, ty vole, nechápu, proč musíme takhle vždycky čekat, když stejně jsme oba dva už načetlí. No to těž si myslím, a i v normální bitka někdy už jsou všetci načítaný a máš ještě 110 sekund. Právě, to bych zrušil. Prostě jak jsme se všichni načítali, tak prostě odpočet zrušit, když by třeba zbyvalo, nevím, 15-20 vteřin. A nebo 3-2-1 a jdeš. Přesně, jo, to by možná bylo ještě lepší, 3-2-1. Ale prostě... To není nějaká po abilitu jedna nula, mám větši, ale lidi už jsou v té kompy, aby mohli si užívat krajinu. A ty, kteří ne, tak i hrajou. Právě. Takže jako většina načetla během pár vteřin.
A jako na Interpol nemohli zrušit tady to, ten odpočet. No, a teraz se aj slušné kompy prodávají, aj ty lacnější. Jo. Pekoně tady to tak nepřišlo, nemáš... že by, co mám já, že mě nepřišlo ani tak drahý. Počkej, jsi mě nerozil? Jo, už. Ale to až na proxy. Tak jo, takže co pak tu máme? Myslím, že tu nebyl tenhle ten kámen tady napravo. Tenhle, myslím, ten, že tu nebyl. Ten to byl. Byl? Ten to byl. Ale tenhle malej tu nebyl. Nebo byl? To nevím. Ten mám za to, že tu nebyl. A tady, lidi, tady další změna. Tady, v těchto místech, až někde sem podsaď, bylo křoví od toho baráku. To už tu taky není. Tak jako já nevím, psali, že přidají na jižní stranu víc úkrytů, ale mě spíš přijde, že jich zatím odebrali. To už je druhý křoví, o který jsem zjistil, že tady bylo a už tady není. Tady nevím, jestli jsou nějaký změny a tady už si myslím, že asi nic nebude, protože psali jižní strana. Tady už seš pomalu mý báze. Tady, no. Tady se asi nebylo moc dál pět nahoru. Mně přijde, že právě tato strana byla lepší. No, možná kdyby na CVčkách vás tam někdo vytlačil, jak by se možná dal dostat na ty schody. Tady je nějaká změna? Ne. Křoví za bází za spawnem teda zůstali. Do TDčka. Co mě kepeš? Vole. Co nadskočil to, mě chci nějak si dělat sně rýzdy. What the fuck. Tady ta báze. No, je tu méně křoví než na Zekirově bázi. Taky tam má víc křoví na své bázi. Tak mě přijde, že tato strana má prostě méně krytí. To si všimně, že prostě těch domů nebo tak to tolko nie je. Právě, i na těch bázi je méně křoví než máš ty, ty tam máš takový prales, já tam mám pět keříků, ty vole. No je to křoví zůstalo, co tady nahoře? Tady nahoře je nějaká změna. Tady to vypadá, že je všechno bez změny. Možná, jako já nevím, kde bylo každý křoví, takže je možný, že tady odsaď nějaký křoví třeba zmizelo, jako nevím, nebo někde přibylo. Tak ono je těžko rozprávat o této mape, když prostě ani do ofrení je, ani nemáš tak najazděno. Sejdu ty schody? To jich mám teoreticky, ne? Ty vole, go do akrobat. Počkej. No lol, on to zase je ty schody. Já jsem zase pozřel tam hore. Tam jsem koukal, tam mě, nevím, žádný změny velký jsem se nevšim, takže. Nebo kam myslíš? Jo, počkej, jsem se dál dostal až tam? No. No, jako nevím, nikdy jsem tady nikoho neviděl teda. Bude to bylo i na staré verzi této mapy. Nevím, jako nikdy jsem tady nikoho neviděl, vždycky tady to všichni točili, ale je tamhle podél těch baráků, takže nevím. Tady jsem nikdy popravdě nikoho neviděl. Nevím, proč to tu je, ale je to celkem dobré město. Jo. A Manovi si představit, by byla báze tady? Že by jsem byla Artina? Pičo. By tě mrdalo celou hru. Ale jako já nevím, jako k čemu je to popravdě tady to místo. Teď podstatě nemůžeš nikam střílet. Musíš vyjet až takhle sem. Ale je pravda, že tady je zase křoví, ty vole. Možná na konci, na konci. Tady je křoví. A když si zajedu takhle. Tak mě nemají šanci spotnout, že to křoví přede mnou je už neprůhledný. Takhle ale tak víš možná, kdyby máš Super Conqueror, nebo Krang, no, skoro Super Conqueror, a zakempíš se tuto, jasně. Při konci bitky, kde si jedna V3 možno. Jasně. To bylo možno. A pokud bylo blbý, tak na tebe nenajedou. Pokud nebylo blbý, tak na tebe najedou a až budeš nabíjet, tak seš píčeš. No, veď jasně. Vlastně ani nemusí být Kraken, oni stačí už tě milové. Lepička, devítka. Tak ale máš zásobník právě to. No právě. Takže ten Conqueror skočí méně do lavatu. Tak skákej. Já jsem skočil posledně. Aaaa, taková šipka. Já bych se posadal, kdybys to přežil, ty jak by se letěl tak na ty pásy. Tak jo, že to byla kampanie. Já jsem občas nějaký křoví zmizelo, možná občas někdy nějaký přibylo, nebo shooter. Tak jo, a další změna s tou doly. Tak řekně, pustíš doly? Doly, no. Doly jsou změna. Já si přečtu, co tam je. A jo. Příliš velká výhoda týmu začínajícímu na serveru, tak už to VGčkám asi po 6 letech došlo. Počkej chvíli, já on si zapnu s tím, že jako to tam je. Všetko je zvuk a tak. OK. A co pak tam máme? Nabízelo se naši... Jo, levé křídlo pro Severany. To jsem já, takže pojedeme lidi doleva se mrknout. Počkat, co?
Levé křídlo pro Severany. Božka, jak to tady je napsaný, ty vole? Levé křídlo se zdálo být pro Severany klíčovým bodem poskytujícím výhodu, protože nabízelo snažší a rychlejší přístup na velký ostrov. What the fuck? Tak jak tomu mám rozumět? No, už vím, asi. A mě to bylo. Sraz na středu? Jak se vyjíždí na kopec? Mhm. Jako levý křídlo je tamhle, to vesnice. A ostrov je napravo, what the fuck? A za použití té podních map a pozorování v bitvách jsme mapu celkově vyvážili ve prospěch týmu, který začíná na jihu, takže taky už nebudeš, už si nebudeš moc stěžovat. Ha, to já jsem tě zraboval. No tak já tam mám vlastně ten náraz. Na řidičovi. Na čo? No právě proto, já se tě jak tomu zraboval, já se tě zraboval za 68, ty mě jenom za 18. Tak já jsem se k tebe otočil ještě zezadu, to mám menší pancír. Dobře, takže... Jak tomu zakytá rozumíš ty větě? Neviděl jsem to, ale ten kapec zrovna. Jako to je, vršek mě přijde, že je stejný. To mě na ten nostru. OK. Nevím, jakože já z každé strany, já buď jdem tuto, protože to můžu střelit ten ostrov, a můžu střelit. Jo, můžeš takhle na sidescrap, podívej, takhle. A, tady no, střela si je sedmičko hodí sidescrap, nebo s mapy sedmou a prc, prc, prc. A můžeš je jebat. No, jasno. Když tady. Když tank přijdeš tu a chytáš těch střed na kopec. Tady mám pocit, že bylo takhle křoví ještě tady dozadu. To už tu není. Že tady mám pocit, že tady to bylo celý křoví. To už tu není. No bylo. As... Oba nevím. A tamhle vzadu to křoví zůstalo, tamhle ten shooter taky zůstal. Co tu ještě máme? To můžeme za tu. Na ostrov? Na ostrov. OK. Mám to speciálně kam. Tady na tom poostrovku křoví zůstalo, tamhle ten balkónek je furt. Přijde mi možná, že to je méně vody, aby ses tam rychleji zůstal. Tady mám pocit, že bylo možná víc vody a to tě zpomalilo. Tady křoví u kamenu zůstalo, tady ty křoví, ale tady je změna, taky vidím další změnu. Tady bylo tež křoví po celém, taky už je tady díra. Takže když tady budeš přejíždět, tak tě spotnou ty terečka tamhle vzadu, co budou stát. No. Je to je další tak změna. Už jsi se spotou až tak, když si přicházel. Jasně no. Takže. A v podstatě už tam byla safe. Tady je tady nějaká změna, tady. Tady myslím, že žádná změna nevidím, aspoň teda, co ty Zekir. Tamhle. Jo, yeah, sorry. Já tím to nevím, či to byl tento kámen. Který? Jo, ten mám za to, že tam byl. Tady, co ty pro ty artiny? Jo, tady to místo furt zůstalo pro ty artiny. Tady to je v podstatě stejný co tam. Jo, to tam vidím, to už pro ty arčiny taky zůstalo to vzadu. Máš mojic 20 jedinky asi. OK, tak počkej na mě, já jsem tam ještě zajížděl. Počkej, co tady nahoře balkon pro ty rečka, vydrž. Já s vámi jdu potřebovat. Křoví na kraji zůstalo, jeden kámen, druhý křoví, třetí křoví. Jo, to vypadá stejně. Možná, že tamhle přibylo tamhle to křoví vzadu, nevím. Tak jo. Ty vlastně taky na klasický vodku jedeš na testovku, co? No. Těšíš se? Až budeš lítat 80? Tak ale teda jsem to prerušil tu jinýho, bo ta sedmička to mě nebaví. Co vlastně sedmička, to je ATGčko? No. Tam to bylo to je OTTBčko. Mě to zmenili, keď jsem začal expert. Takže tady to křoví zůstalo s kamenem. Tady, nevím, se moc nejezdím, takže nevím, jak to tady vypadalo. Těž to na nič. Co tam vzadu? Ty věžičky, to mě zajímá. Tady se vždycky fajtilo. Jo. Tady to vypadá furt stejně, tady furt můžou ty heaviny sidescrapy tady u toho kamínku. A tady... Jak to vypadá tady z té strany? Tady se moc nesidescrapíte, tady vás uviděj. Takže vy, tady z té strany. Můžete sidescrapy v podstatě až tady. Až tady v podstatě můžete sidescrapit. A oni... Tak máš to, můžou ten dom ještě. Jasně, a oni můžou sidescrapit tam od toho šutru té věže. To je přijde, že je trošku nevybalancovaný teda. No to bylo taky kopček ještě, ne? No, Haldun. Jasně, že se tady dělo hrát i na Haldown. Teďka v podstatě už je to tady jenom na sidescrap. Že Haldown, bys musel stát hodně vzadu, aby si schoval vám. Tak to je asi všetko, ne? Že se chci mrknout na tvojí bázi. Okay.
Tak už se pomáme aspoň to. Strelajme. Armor not penetrated, dal jsem ti damage, ok. Hej, to jsem si těž všiml. To zatravne. Já jsem si toho všiml včera, když jsem hrál s tou Artinou, ale myslel jsem si, že to je prostě tím hečkem, že jsem ho neprobil. Počkej, já si chci ještě vrknout sem, ještě jen střílej. Tady to... No, tady asi žádný změny nejsou, tady ty křoví zádu zůstaly furt. Tady je změna, vidím menší změnu. Tady je ten barák. To byl taky? Jo, ten tady byl. To už je od jedna nulky. Ale tady je změna. Tak já Artiny nehrám. Tady, ten barák, to je ta skála, báš k tomu baráku. Teď, už tady odsaď můžou střílet z koho chlapce, tady tím můžou snipit. Protože tady sněde trak, ty vole. Tak mě zabij. OK. Takže další mapa je Siegfriedova linie. Co tam je napsanýho? Tam jsou zvědavý, co to porobil. Siegfriedova linie se dočkala posílení pozic pro tým začínající na severu. Mnoho pozic bylo opevněno přidáním skal a s úpravami terénu přibylo i více příležitostí. Tak jsem zvědavej. Jak to pustíš? Ah, palivovku jsem ti poškodil škola, jsem tě mohl zapálit. Máš tam žrádlo? Mám. Sakra. Jsem tě mohl zapálit, když mi jde. A hašení tam předpokládá nemáš plný. Tak jo, takže Siegfriedovka linie, taky jsi vás na středu na E5 u brány. OK. Ale přijde mi, že tady v té verzi možná trošku udělali lepší ten performance, že většinou jsem hrál na ty detaily tak na 80 a 130. FPS. Tak nemáš tu ostatné tanky. Já si myslím, že by to jako, že by ti sebralo 50 FPS. No právě, že na ty vyšších stýroch ti to bude víc. Fakt? No. OK, tak jsem zase o něco chytřejší. Takže, tak co je tady na mý straně? A ty partiky také nejsou. Ty ještě z vodu, alebo tak. Tak tam je taky spousta hráčů a fokl, takže... Tak to je na desiatka některý. Ach, o tom by se opolemizoval. Takže tady křoví zůstaly obrány. Na jaké straně není tolik křoví, já tady mám víc křoví. A stromy tady mám. Sekir, ten máš tamhle vzadu. Takže tak co tam pak? Kempy. Tak projedeme ježi, když tak koupon pak město? Tak ten open vyzerá rovnako. Tak to jsou dělky. Tak se ježi, pojedeme pojďme ke mně. Vole. Jasně. Už vidím, jak by jsem to v reálu takhle přeskočil s tím tankem. Já jsem to prešel v pohodě. Jsme neskočil. Ale říkám v reálu, už vidím, jak by jsem to takhle přeskočil, ty vole, tady ty. Víš ne, víš ne. Třeba Siegfriedova linie. No. V reálu. Takže počkej, že tady zatím, nebo ten, no to je bunkr, ne, to je až tam ten vzadu. Tam to vypadá, že to zůstalo, ne? Jasně, tam to zůstalo, to za tím bunkrem. Co tady? Tam vzadu to vypadá stejně, takže pojedem, tady vlastně žádný změny nejsou, ne? Jo, ale. Na to mohl, no asi, ne. Takže já bych to takhle projel kolem redliny k tobě. Podíváme se na druhou stranu a pak asi vezmeme jak kolem jezera do měst, ne? Nestřílej. To má být pas. 71 jedu, no, mám tady ten offroad driving, no, on se pozná. Ruské dělo nefunguje. Nemáš na automatiku, ne? Nemám, já tě jenom na pas. Tady mě přišlo, že bylo víc křoví. Tady takhle popravdě. Teď mě přijde, že jich je tady míň. Jak křoví tady u té cesty. Já je taky nestřílej, já se chci nejdřív projet. Pak mě můžeš zabít, ale zatím ne, jo? Dohoda? OK. Takže tady, jasně. Tady vidím velkou změnu. Tady bylo takový hlouček křoví, ten už tu není. Tady možná přibylo tohleto auto. Co tady nahoře, ten kopec? Tam to je asi rovnaké. Není. To není rovnej. Auto. Není rovnaký. Byly tady křoví, teď už tady jsou jenom stromy. Bylo tady celkem dost křoví, takže jsme tady ty krajdou kempy s těma TDčkama. Tak ale ano, víš, většinou střídáš na toto tu. Na tu F7, na tu ulicu tam. Prostě tam tě nespotně nič. Spotnu tě maximálně od těho, když někdo tu vyjde. Může tam se vždy bojavit. No, OK. Ale bylo tady křoví, za který jsi měl ještě relativně ochranu proti těm lightům, co vyjížděli tam. Teď?
Jakmile tam něco píkne, se rozsvítíš. Tam bylo křoví, tam bylo... Pohoda. Ech, tam bylo křoví, teď už tam žádný není. Takže co tady? Tady to vypadá stejně. Báze. Báze tak vypadá stejně, možná... Teď se nejsem jistý, jestli tady byl tenhle parák. Aha, počkej. Hečko jde přestřelit tímto. Tak to asi není třeba jako pevný objekt. Tak já jsem se minule s tím skrýval s E5, nebo jsem hrál 1v1 proti Včku jsem asi hrál. A jsem za to skrýl, že prostě bude mít Hečko. 4005? No. Je mi jasně, jak to dopadlo. Jsi šel za full. Ne, už skepal jsem to. A jo? A full jsem nemal. Jo, takže, jak to je tady? Tady to tady zůstalo. Tady je vznikne jak prase. Tady, v těch místech, bylo křoví jak najebáno. Teď? Už je tady akorát tady ta malá mrtka. Tak máš to tu. Jasně no, ale že se vždycky kempuje úplně tady u té redline. Teď? Máš to křoví až tady vzadu. Co tady? Tady mě zajímá, jestli se tady, jestli se tady to dá furt projet. Počkej. Tady mě zajímá, jestli se tady to dá furt projet. Píčo, furt se to dá projet. Tohle je chyba. Ty vole, tady si stoupnu, třeba jako s té stovkou. A nespotnete mě. Takhle mě nespotnete z města. Možná jestli stoupnu ještě takhle, tak už vůbec. Počkej, ostan tam. Já pojdem okolo po této straně. Věc si neutopím. Akorát, že tady dávám plný kamo, takže to asi bude trošku dělat, ale... To nevadí. Počkej, já si zkusím stoupnout trošku líp. Já pojďem tady po té cestě, tak se tady do prostředku toho. Ne, zkusit spíš na, po té F-kový line, jakoby bys přijížděl od brány do města, jo? Jako říkám, nemám tady plný kamo, takže až se tady spotneš docela rychle, ale... Tak to bysom vyšel například, někde tu. Odkud ješ, abych tak zhruba věděl. Tak ani ty mě nespotneš asi. Jo, už jsem tě spotnul. A já těba. Jo, a až teďka v podstatě, no to není ještě vlastně na proxy, ale... Das. Projedu to ty vole, 7, 6, 5, už mi jde. Čo? Víš, že to bylo hečko. Já jsem chcel pas, kde jsem tě trafil. No, poškodil jsi mě věž, takže asi někam tam. Ani já jsem tím jenom na pas, možná do toho. A zabil jsi mě velitel, ale počkej, skláně si to nebude vidět, jestli už to opravil. Je to vidět někde? Počkej, jestli mě trafil nějak zezadu, tak kde to mohlo být? Já jsem tě trafil. Já to ani nevidím. A nevidím ten průstřel. Já jsem tím měrově, věř kde? Počkej, stoj. 360, ty jsi mě probil ty hajzla. Takhle nějak. Já jsem tím měrově tu. Někde, prostě na pásy. Ale probil jsi, že to asi trefil mezi. Takže no. Co jinak tu máme? Tady to zůstalo v podstatě stejný ta ulice, tahle suť tu je taky. Co tady nahoře? A pěkně kde mám, máš tak vysoký. Na to, že jsme na testě. A na testě to věc skáče vždy. A jo. No, tady to zůstalo to křoví, tady to vypadá furt nějak stejně, tady dole taky. Možná si tady přibyli jsem tam nějaký křoví nebo stromy. Tady to tady zůstalo u těch stromů. Balíky tu jsou, bunkr taky. Hele, jako já někde by přidali ty skály. Co by přidali skály? Za tím, že by žádný tán nenašel. Možná. Takhle, jak si projížděl ti jestem, viděl jsi něco? Jo. To. Tady je suť, nově. Tady ta víš, suť. Že já rád chodím? Pojď. Z této strany kecam, kde máš ty bázu. Tak jdem tu na ten střed. Vlastně ty tam vyjdeš do toho, ne? Do toho dvora. Aha. No tak super, teda se mi to udělalo vleva při hře. Víš čo, tu byla díra v dome. Jasně no. Dalo se střílet tak to cest. No. A teraz tu naprídem s S-tolkou, abo 277. A taky jde, vidím další změnu. Víš jako? A to těž. No, no. Tu na. Tady? Ta suť, tady ta hromádka, tady nebyla. No. A tady? To byl tu problém tady přejet. Vše. Tady to byl problém přejet. Tady to bylo hodně vysoký ta suť. Teď? Na pohodu. Teď to předešli s typem. A to byla těž taká kopka, ta jo. Zmizla. Mm-hmm. A tady? Já vím, že se dalo střílet teď. Teď tady máš docela slušný hodon, když máš malou vanu. No, to těž rád chodím tu, tak to
teda samozřejmě uvidím na té ulice, až mi přijdem bliž. A tak máš docela nízký tank, ono, kdybys měl, já nevím, třeba Conquerora nebo Krakera, tak tam uvidíš. A to zmizuje kriky. Jo, pravda. Při... To tady to vypadá. Možná to jsou trošku, trošku, možná tu suť zmenšili. Co to? Počkej. Možná ta suť je trošku menší. Mně přijde. Že byla ta kopa trošku jakoby širší, nevím. No možná to ne. Já jsem tam bylo trošku snížili ten kopec, že byl takový prudší. Mně přijde, že je takový jakoby placatější. Káš? No jasně. No jasně, že je placatější, za kdy je to placatější ten kopec. Dřív jsem měl problém přesto vidět s té 29, teď se stovkou přesto vidím. Je to placatější ten kopec. Tak já tu chodím s J7, tak a vidím. Tak J7 je taky trošku větší. Tady... Tako, to zůstalo. Třeba si najest uhol. No. Tady to zůstalo, tady... Co toto? By mě zaujímalo. To asi je stejný, mně přijde. Nevím, jsem on to nezdím, takže toto nevím. Je, toto je asi navíc. Jo? Toto. A už to tady bylo, ne? Toto tak to jsem vždy píkoval. Toto je tam víc. Jo? Tady to bylo širší. Druhá toto. Strana. Strom je posunutý, nebo zvětšili hradby. Že vždycky, když jsem schodil tady ten strom, tak jsem viděl na ten kopec. Teď je tady zeď. Takže buď to posunuli strom, nebo zvětšili hradby. A to byla těž kovka, ne? Ale... Je to možné, já nevím. Tohle fakt nevím, to se mi moc páš. A ten strom je určitě buď to posunutý, nebo zvětšili hradby tu zeď. Prodloužili. Protože vždycky, když se tam schodil strom, tak se tam dalo, tak se tam měl docela učený cover. A ten strom dával docela slušný kamer, takže... Ještě bychom se ještě pozrieť na tu druhou stranu k tým domům. Tady to zůstalo, tamhle ta suť asi taky stejná. Tady ta suť taky zůstala, ty vole. Najdu na suť a mám se převrátit, ty vole. EGčka, fyzika. Ta jim nikdy moc nešla. Tu to těž odstranil jednu klopku. Jo? To je vidno, ty textury pozri. Že to tu ostalo takto, jako je to tu vedle. Jasně, no už to vidím. Ty myslím. Jo, máš pravdu, jo. Tady na rohu mám pocit, že byla možná taky, ne? Větší tady ta. Tahle ta, že byla větší, no, ne? No tak stále sedle. Jo, ale už není tak velká. Na druhé straně to vypadá stejně. OK, tak řekni, myslím, že tu mapu máme asi projetou, ne? Nebo chceš ještě někam jet? Asi ne. Vypadá ti ještě něco. Budeš mi nabito rychlej zajízle. A on je nerolnul. Ty vole, děláš si prdel. Jsi tím měl dělat na automatiku. Zajízle, no nic, to je jedno. Takže další mapa je Ledovec. Co ti si přečneme, co tam je, než nám to skončí, takže... Kvůli zájmu o vyvážení hratelnosti bylo přepracováno mnoho pozic, včetně letadlové lodi a cesty s serpentinami. No, oba týmy se v mrazivém klimatu ledovce dočkají vyváženějšího boje. Tak to jsem zvědavý. Ta loď byla strašně OP. No, z jaký strany? Takže proč? Mně přijde, že to bylo trošku OP z té jakoby jižní strany. Uvidíme, jak to splněme. Jo, přišlo mě, že to z té strany bylo trošku víc OP, jak jsi teďka ty. Tak já mám ten odpočet a někdy to. Víš, kde choď? Chod na střed, jako je D4, ale na ten pravý štvorček v rohu, dole. Prostě, aby si viděl... Takže myslíš D4, D5, jakoby? No, prostě tomu... Bližšie k tej trhojně, čo je cesta. Tak se tam vyjížděl nahoru, no. No, ale zleva z tvojej strany. Zleva. Jo, jasně, už asi vím jak. Chod tam na střed, ti to ukážem. Já tam chodím dost často na nástroj, na střed. Nahoru? Nebo jenom na střed? Chodí iba na ten střed tam, kde jsem ti klikal v D4. A já však už tam jedu, jsem na D6. Takže, takhle zatím to vypadá. No, možná tam zrušili nějaký křoví. Tak jsem tady, D4. No a chod tu. Tu někde, hej. No. A já tu vždy chodím, například heavy, a prosím, to si dám nástroj na nějaké pomalší heavy.
Ty vole. Aha, tak na tom sněhu to trošku klouže. On to nevytočil. No, ostan tu, hej. Někde jako já stojím. Počkej, jak seš teďka ty? No někde, prostě. Tuto. No. A tu jsem měl jednu hru s Estolkou, dost dobrou, jsem měl asi 5000 tedy, ale prostě tu bylo hra TVPčko, který mě stále střídalo. Jo. Teďka... Počkej. Ale tam vidět, tam musí si hodně vidět. No, já jsem ho viděl, jsem hra s Nepo, ale potom druhýkrát ne. Ale mali jsme... Ty to nemá hladci, je píčo. A na bázi jsme mali terečka a prostě, vidíš? Jo, ale vidíš. Prostě v pohodě. Ty hajzo, zase věš ty vole? To už tu věš nějakrát. Znova? Zase komandér, no ty píčo. To už tady dlouho nebylo. Počkej, já si chci pojet vyjet nahoru, vydržně, střívej. Ježíš, si to projedeme. To je druhá strana ještě. No ty vole, jako já musím být, že se vyjít 20 HPčka, a pak někde skočím a jsem v píči. Takže, výjezd na loď vypadá stejně. Tady možná, že si dali ten efekt, jak tady letí ten sníh po tým kovu. Hej no. Ale víš co, z druhé strany si prostě tak nezastřílíš. Tady? Možná přidali tady to zvednutý, že to tady možná nebylo tady, takhle jak se zvedá ta hrana. Opa tu, tu si ty nezastřílíš prostě, když se dostaneš tu. Proč, chybí deprese? No, prostě tu na nič, víš. A s heavy nočom má depresiu tu nepřijdeš. To tam nevyjedeš ani. To prostě... Věci nevyvažené. To prostě nič. Co je tam o tom psali? Ne, nepsali jaká strana je teďka. Vystřeluješ si, keď budeš takto. Může to už tě vidí každý. A navíc si vyskuješ to, že když se... Když si spateš kávu, si tak slíkneš dolů. A že se mi to občas stane, že si prostě přehmátnu z SK na Včko. Může to nás si zastřelaš na nějakých terejčach možná, ale... Na ten stropně. Jo, ale... Jako, budeš furt vidět. A tamhle dole budou vidět ty lajky. Počkej, odtěl si můžeme pozrieť. Odtěl si můžeme pozrieť toto tu. To je zrovna rovnako. Počkej, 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 já to chci vidět. Ty skály tu, nedávno, jsou rovnaké. Jo. Tak asi se jdeme podívat. Na tvojí bázi, a tam teď projdeme na mojí, co ty na to. Že střed vypadá, že je bezazděný zatím takhle. Tady ten průjezd, no za to je tady možná bylo někde v nějaký křoví, v tom průjezdu, to už tu není. Tady to. Vypadá asi stejně. Přece jo, rovnaké asi. Jinak také info, cesty lodě se dá jíst. Některé to obcházají prostě, ale na mé cestu se dá projíst. Jo, říká, jo. Ale zpomalej to trošku. Tak to je jasné, ale některé to prostě obcházají. Ale nevědě. A tak to jsou ty mý zkušený. A ten bunkr to vím, že tam nahoře taky bylo už. Říká, že se tam nedá být. Tak jo. Viděl jsem moje 3000 venkového hráče tu na čo hral ze stolku a prostě tomu se obcházel, jsem se, že to neprejde. Já jsem hrál vtedy asi objekt a prostě jsem cestu prešil. A on potom pozeral prostě, ne? Tak třeba už to teďka aspoň si to bude pamatovat. To je asi rovnaké. Tak jo, no. A i ten les, nejsem popravdě jistý, jestli tady byl. Tenhle ten les napravo. Tak to já nevím, já na Artini terečka ne, no Artini nehrám. S terečkou by si to asi za to nebyl. Já jsem tady byl, no, asi v 10 bitvách se střelem. Takže tady to vypadá stejně. Asi teda jako nevím, většinou jsem teda z té druhé strany, takže tady tu stranu moc nezdám. Myslím, že jsem tady na té straně možná byl jednou. Nevím. Takže tady to moc nevím, jak to je. Tady ten les to vím, že tady bylo, tak se asi projedeme ty serpentiny, nebo nevím, jestli chceš někdy projet kolem té vody. Zamrzlý. No tak to je... Ty vole, to se vůbec neotáčí na tom sněhu. Takže serpentiny, jsem zvědavý, že tady je furt ten gejzír. Určitě ano. No vlastně jsou tam rampouchy, takže tam asi bude. Počkej, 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 stůj, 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 stůj. Tady je zděna. Tady ten výklonek. Ten tady nebyl, to vím. To vím, na 100% toho tady nebylo. S 257. Jo, gejzír to je furt. Sjíždět se dá dolů asi ve stejnýma místama. Možná se tady přibyly nějaký stromy, nevím. Tady to je taky stejný. Tady je další změna. Další výklonek, to si nejsem jistý, jestli tady tohoto bylo, nevíš? Tady ten výklonek. Ne, má to je těž.
Ale to na ně jazdím. O tu to je těž tak, je to. Já jsem tady To nikdy se to nebyl, dá takže. schovat. Já jsem tady To nikdy se nebyl, dá dobře takže. zašít. No. Nevím, já jsem tady nikdy nebyl, já jsem to vždycky akorát viděl ze streamu, jsem nikdo já. Já jsem to hrál s J4 raz na testě. To má. Ale Jo? išel jsem tu. Jinak nikdy. Většinou střed. No, takhle, tady to je tady furt ten průjezd. Jo. Jedno město poznám dost dobře. Něco zakrpenýho, ne? Ty stromy nad tvého bazu. Tam jsem v posledních hrách na této mapě dost kempil. Endgame prostě. Víš, keď už jste dva na desiatich. A jo. Já takže tam prostě v těch stromech jsem byl. Tady je taková menší změna. Tady vedle toho šutru ty stromy nebyly. Tyhle ty tři. Vedle toho šutru nic nebylo, byly až tady vzadu. To co poznám. Jako jsem se to cestě stromy dával. Jo, tady jsem byl s GV Pantherem asi den potom, co vyšla jedna nulka. A střelil jsem si odsad čtyřku. Za celou dobu jsem se nemusel ani pohnout. Prostě jsem se jenom zaceloval a střílel jsem. Zajel si všetko. Myslím, že to je na streamu ta bitva. Au. A už myslím, že se převrátil. Počkej, to kolik jsi si ubral? 500. Dobrý, taky nestřílel, asi chci ještě pojat tady takhle. A tady to asi vypadá všechno. Počkej, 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 ještě jedna pozice mě zajímá. Ještě mě pobavilo, když ten streamer to navošil s typem do té vody. A ze střelou dosekali, to znám. Ale tady ten Hurricane, kámo, ten Hurricane tady. No, to jsem si všiml až teďka, ten tady možná nebyl. A že tady v té pozici kempím dost často. A tady ten Hurricane tady myslím nebyl, to by si všimnul. Tady to letadlo. To tady nebylo, to vím na 100%. Že tady kempím dost často a právě střílím ty, co vedou nahoru. Moc asi dá na ně krásně střílet, když si někdo píkne. Většinou tam píkou takhle 12 tečka, takhle a prc a nemám mě šanci spotnout. Nikdy mě tady nespotli. Tak jir, ještě jednu pozici chci, ještě tamhle vzadu. Tady z druhé strany se chce ještě mrknout, tamhle. Tady ten les tady byl. Tady to křoví, jo, ale tady je zděna. Tady též bylo křoví mezi těma šutrama. Teda aspoň myslím. No to nebylo. Ne? To se někam. A tady to tady bylo, to vím. To to vím, ale to dost často ze středu střílám na jeden tank. Tady to tady bylo, to vím. Tady to křoví. Tady ten les ten tady byl. Jo, tak to asi bude ze něj všechno. To jsem asi nikdy nebyl ještě. Já taky ne. Za tými to lodem. I believe I can fly. Tak jo. Takže další, takže to bylo z těch změněných map všechno, takže jdeme na ty nový, takže... Tak jakou chceš první? Polskou, ukrajinskou... Doufám, že to je v Ukrajině. No, tak Bělorusko, vím, já jsem blbec. Tak to je ten Minsk a ty jestli ten... No. A ta... Ten Minsk jsem už trochu viděl, tak dám si ten. Jo. Já jsem pozoroval jeho. Minského jutma. Anglicky a skoro ruský. Ale po anglicky hovorí. Ale no. Přizvuk tam je počuť. Já to si tak viděl, že tenkrát, když to bylo na super testi, jak jsem viděl na čtyři minimapy, trošku mě to připomínalo Charkov. Tím si tam, jak to ale udělali. Ta mapa nevyzerá tak pěkně. Nevím. Hele, kámo, jako... Nevím. Nevím, je to taky... Ale prej to je reálný, prej to je Minsk ze 70. let, takže... Tak, čo, co to je za zvuk? Když se střetneme. Slyšíš ty klaxony? Ne. Ne, to je venku, sakra. Tak nic. Tak kde jdeme? To je venku, pardon lidi, to nic. To je venku. Ale... Tak jdeme doleva? Jak... Pojedem na střed k té řece, na ten most. Co je na okay. F6. Počkej, to mě zaujíme. Ale, Zakir? To jsou 30 FPS, jak mám 80. Takže, jako mám většinu na ultra, jo, kromě těch blbostí ve sniper modu, ty mám vypli, tak mám všechno na ultra. Ty vole, tady to se nedá zbořit, tahle zítka, jo, OK. Takže vidím první pozici pro Howdown. Podívej, tady ta zítka dole se nedá projet.
Narazil jsem normálně do ní, tady ta u těch křoví, kámo. Vidím pozici pro Haldal. No i když tady ten na kopci, tak no, ani ne. Hele, ty vrtulníky! Lol. Jdou se střelit? Trefil jsem se. Hej, kámo, ale ty... Jako... Z designové stránky. Kámo, jak mají ještě ty rakety v těch podvěscích? No lol. Že ten... Jako z designové stránky. Se mi tam mapa zatím líbí, jako se mnou ještě neví. Ale tam je vrtulník. A jde zničit. Rozpadne se na tři části. Skoro by má věc, co by bylo, jaké by šlo zničit. A to. Jo. Vole. Já stíhačky. Kde? To vypadá na migy, kde jsou? Já chci vidět. To byly migy podle zvuku. To Mig 15, myslím. Aha, podle zvuku, máš dobrou pozici. Máš ani vyšší tank. Mhm, tak máš Haldal. A co a to vejdou, co, a můžeš tady klidně být v četě, protože tady se jich vejde víc. Tady se vejdou tak čtyři vedle sebe. Tady jde zničit ten jeřáb? Mě zajímá. Nejde zničit, asi. Škoda. Hej, ty bodrsný by šel zničit. To je asi ta hra kršila. Z těch efektů. Kromos? A to jako, tady je bulldozer. Vejdeme si to asi. To... Jo, tady je zase nějaký další průjezd, koukám. Hele, ta značka vypadá skoro jak čistý na přechod. Kámo, to vypadá skoro jak ty český značky. Na ten přechod. OK. Tady je další, nevím, koukám, ha, tady je Haldan pozice. Tady zase od té zítky. Tady jsou nějaký haldy. Dá se zajít za ty baráky? Dá. Dá se zajít za ty baráky. Aha, ale stále, jenom z jedné strany. Tak už nevyjedeš. Ty autobusy. Počkej, to chci vidět. Neníš to, já to chci vidět. Ale taky za ten barák se dá zajet z obou stran, ale vyjdeš jenom z jedný, z druhý je zeď. Ty vole. Zero skills, driving, zero. Cože? Střelíš do toho a spadne to moje pneumatiky. Právě. Tak jo, takže... Jdeme si asi teďka pracovat k tvojí bázi, ale tam teď bych projel město, co ty na to? Co? No to je iba. Hele, nechci si taky koupit noviny, nebo co to je, počkej. Ne, to jsou nějaký letáky. Máme zavřete. Jsou nějaký letáky, to byly noviny, teď jsou vlastně autobusy. Jako musím říct, že po designové stránce. Mapa vypadá pěkně. Znova. Tady. Aha, ty. Co to zase je? What? Víš tu čáru? Jakou čáru? Cez duch. Tu ne. Ne. Podaří se na sebe na obohu. Je vidíš tu? Jo, tamhle tu, jestli myslíš pravo, jakoby ne? Ale zmizela. Jo? Jo, tak to jsem viděl, no. A když jsem se dal do sniper modu, tak zmizela. Takže, tady koukám, že to je pro ty, kteří nebudou chtít být zničený, tak se tady můžou jet utopit, můžou skočit dolů. To si myslím, že by se mělo zabránit tomu, tady by měla být zeď na tom místě. Zeď je? Není. Tam máš akorát plot, tam skočíš dolů. Tak normálně skočíš dolů do té vody. Pojej. Tady a tady z mostu skočíš dolů. Tak z mostu. No dobře. Kdybychom ale to by jsem zrušil, tady by měla být... Stěna. Tady ta stěna, co je tady dole, by měla být... Ale on poprchává na té mapě. Všimáš si těch kapek, jak prší? Lehce? Teďka tady normálně kolem prolít ty kapky. Tykir? Tak ale, víš, když jsme v realitě, no, tak ta stěna nerobí žádný. Tykir? Takže to je, no. Přeložíš mě to, co je tam napsané naproti z těch kytek? Vypnu si, co tam bude napsaný, ale... No tak to asi víš. No tak typně. Minsk? No. Ty vole, tak vlastně umíš rusky. No, těž mě zavřete. No tak za školy, bohužel. Bohužel? Proč? No, mal jsem to iba... Můžeš psát Wargaming aspoň. Máš něco, co já nemůžu. Já to musel dávat do překladače, ježíš, co to zase je, ty vole. Kámo. To bude určitě stále, no, bo to nejde zničit. Jo, ale tak musím, že to musíš zakrýt. No. Ale fakt poprchává. Všimni si odčas, když se zastavíš takovou čas, kolem tebe prolítne kapka. To se nejde zničit. Ne? Těžně. A tady se dá skočit dolů, takže... Aha, znovu. Je. Aha, tu jsou. Viděl jsem. Jo,
Viděl, Migy 15. Takže... Znova zase ty čiary. Tak to asi bude od nich, to asi bude z těch krysek. Kondenzační stopy. A on jsem viděl kvapky těž. Jo, vidím mi, vidím tu čáru, to bude od těch Migů. Takže tvoje báze. No, nějaký stromy tu jsou, ale... Mohl by robit nějaké mapy, ale kdyby pošel. Ale tohle je chyba, tohle je chyba. Ty baráky měly být až za čárou. Takhle tady hodíš side scrap. Za 5-7 třeba. A budou mít hodně velký problém tě odsaď vyštípat. No tak všetky... Ty baráky, to měly otvorené. Udělat... Ty baráky měly udělat na Rundbergu. Jako jsou na Rundbergu, že prostě jsou až za čárou, že prostě nemůžeš kepovat a stát za barákem. To je chyba tohleto. Takže tady jsou nějaký zítky, tady... Ty vole... Aha! To nejde zničit, OK. To si myslím, jakým projedu. Počkej, co tady to? To jde zničit? Ne, nejde. To je? To nejde co to prečítaj? Co? Co na tom, na té dodávky? Z jejich strany. Tak to asi nepřečtu. Myslíš na tom nákladňáku? No. To nepřečtu. Na co si to podobá? Nevím. M, O... Tenhle znak neznám, o, to byl asi kol, že jo, nebo to je zase něco jiného. No ok, a ten znak, to je L-ko. Tak si to poskladaj. Tak poraď. Já jsem jiný. No veď má L-ko, mléko, ne? A jo. Ok jo, takže tady se skvěle se nedá dostat tady dozadu, tady by bylo docela dobrý kempení. To se bohužel nedá zničit tady to. To jsou pevný objekty všechno, takže... Tady velká ulice, jako na Paříži, takže když někdo bude tady. A nejsou tu křoví, jako. Takže če, light počkej, počkej, se počkej. Tady neschová. Če na tady, na té špičce? Co na té špičce? Tamhle to myslíš? Vlastně vím, co tam bude. A, počkej, co to je obrazené. Jo. Jako, prý to je podle reálu, takže... A tamhle je napsáno, co na tom baráku. Máme. Vlevo od toho památníku, to je co? Dáme za tebou, vlevo. Dáme ten barák. Počkej, já chcem to trafit, či to jde zničit. Nejde, to bude, pevný objekt všechno, tady to. Počkej. Jaký překladatel. Takže, toto to prvé nevím, či identifikovat, co to je. No, aspoň to druhý teda, ten, to druhý slovo. No, to druhé je národa, takže něco národného, to prvé nevím, co je. Vyzerá to jako na podvík národa, no. A jo. A to ještě něco. Mě zajímá, jestli je zničit tohleto. Jo, sloupy jdou zničit, co ten podstavec? Ves ne, smrt, podstavec nejde, to takže... Nevím. Ne, podstavec nejde, takže jdou zničit jako... A tam bylo ještě něco napísané. Jdou zničit akorát na té velké budově. Ok. Na tej, to zrá jako divadlo, alebo niečo. Tamto. Jo, myslíš tamhle tu? Tam bude co? A to je... Ruské koleso. Dá sa zničiť. To asi. Mohlo by. Trošku mi to připadá to, co je v Pripreti. Víš, oni asi všechny byli stejný. Víš, jak vypadá to v Pripreti? Nebo víš, to je Pripreti? No, a co to je? To je nejaká fejková sucha svobody. Spadla. Čo? To s ním měl. Ona je na pružině. Ona je na pružině. Pružině je. No fuck? Počkej. Ale počkej, tady další. Ale, a to spadla. Ježíš, jak se rozpadla, viděl jste. Ale zase migy prolítly. To je nějaký cirkus. Bělorusky, to druhé nevím. Cirk, takže cirkus. Jo. To jsou tři slova dokonce. Já to druhé nevím. No nic no, takže ještě si pojedeme po nějaký bázi, ještě na druhou stranu, ještě jsme nebyli. Že dvě a PCRka. Já jich mám ještě 11, pak mám 23. A dink. A gold nook. Jako no, ty jich tam máš kolik? Já mám 10 a 5 čubíka. Já mám prostě to na 17, 23. A ne, to jsem si prostě dělal nějak random. Ale taky jde si, já se ještě chci to projet. Tady jsou křoví, takže tady se bude moct dá kempy, budeš moct střílet na střed. A můžeš střílet i tamhle k tomu cirkusu, ty vole. Sorry.
Samé brzdy. A my máš moc střílet k tomu cirkusu, můžeš střílet na střed. Ale teď se nemůže jíst. To je work in progress. Počká, se dá jíst? Fakt nemůžeš jít přes ten most? Ne, tu ne. Jo, tamhle. No i tu, to je work in progress. Ale Zekir? A já budem rebel. Podívej. Koukej. Tady si, tady si stoupneš. Tak můžeš v klidu dekepovat. A nerožnou tě. Střevo je zhruba stejně široký jako ta stovka. A schovám se. A tam jsou domy? Já nevím. Já jsem to popravdě, moc neskoumal, jsem ho hnedka na ten střed. Tady po pravé straně jsou domy. Taky křoví, ale nejsou zase tak velký. Vidíš, tu nás tady neskováš nikde. No. Takže asi máš výhodu na svý straně. Takže lidi, severní báze je trošku zvýhodněna. Co se týče. No, tu na. Jo, ta... schováš. Jo, jeden. Ale máš tady zase Haldon. Máš tu Haldon. Ale tě už víš, nic netrafí. Jasně, no. A zároveň, nízký tank. Jak tam máš zádu ty křoví, jak jsem tam stál, tak ho tam teď můžeš v klidu dekepovat. A tam tě nerožnou, že tam se schováš celý. Tam tě nerožnou, že... Ještě projdeme. Nevím, co bychom ještě prošli to nás. Tak to. Jo, vidíš to, že tady jste tady z té strany. Tady jsou zase nějaký křoví. Nedá. Aha, tady se nedá projet, tak já to musím obět, tak nic. Tady jsou vlastně nějaký křoví tady z té strany. Takový dvůr tady. Tam by se možná dalo dostat. Kam? Počkej, ukáž, já to chci vidět. Kdo jsi, tady jsi? Pozri. Kam se chceš dostat? Aha. Počkej, já schválně zkusím vytlačit, zůstaň tam. Počkej. Počkej. Závrtulníky. Já proto jsem vyskočil dost vysoko. To je jedno. Jasně, tam bude aj tak stěna. Pro jistotu. Ale bude by to docela broken pozice tohleto. Ještě bys potom teď viděl na cap takový, ale zase vrtulníky. Kolik jich tam letí? Jedna, dva? Jenom dva? Ale, taky tady není skoro žádný cover, když se podíváš. Spadně to, když to celé zničíme? Já nevím, ta střecha, něco. To pevně nepůjde zničit tady ten bršek, vlastně to je pevný objekt, to zničíš maximálně ty sloupy. Tak jo, takže tady je něco na tom ještě. No, vlastně nějaký sovětský kokotiny. Co zase tady to, ty vole? Jako to má být nějaký věnec, nebo co to je, ty vole, tady to na tom? Ty vole, taky, čím si z toho ohýnku tady? Zničí mě to tak, když na to najedu? Asi ne. Škoda. A tady to, nevíš, co by to mělo být, tady ty? To je na těch podstavcích. Tak to nějaká obeta, když je pamětní. Ale ten oheň ještě. Jasně, no. A to je, počkej, jak to vyzerá? A je, přijde, že tam v tom vidím popravdě trošku ornamenty nějakých kytek, nevím. To je prostě u mé ze spodu. Pěkně. Já jsem dělal na schvál, protože... Tak já si myslím, že my jsme máme projekty, takže další nová mapa je... Ono spíš upravená je Plzeň. Ta už to jednou byla, ale je v HDčku a je z 800 na 1000 metrů. Většená a... To už jde, skoro hodinu. Já si tím můžu vrknout. Už to mám skoro 58 hodinu, minut, asi. No, tam já. Takže počkej, dáme tu novu, alebo tu Plzeň? Dáme Plzeň. Okej. Okay. Takže přečteme si něco o Plzni, takže mapa je nyní v HD a ta, její velikost se zvýšila. Jinak. A její velikost se zvýšila z 800 na 800 na 1000 na 1000. Bylo provedeno mnoho úprav, které zlepšují zážitek všech tříd vozidel na celé mapě. Také si můžete povšimnout, že východní část mapy byla zcela přepracována. Těsně před vydáním aktualizace 1.1 vám přineseme vyhrazený článek, který vám podrobně popíše, co se na každé mapě změnilo a jak se na nových mapách hraje. OK. Ty partikly, ale? Jo, to je to nějaký listí? Jo, to byl asi nějaký listí, ne? Škrt. A když jsem ve sniper modu, tak to nevidím. Ale jako, je tu červená voda, je. Fakt? Počkej, kde dáme sraz? Dáme sraz na té budově na středu, jak je tam vždycky to otevřený, ten open, DE. Počkej, tam potichšie muziku. Jo, takže sraz. No dáme. Počkej, ty partik, mě zajímavé, co to je. Já nevím, možná nějaký listy, jestli padá, nevím, co to je. Ale už to prestalo. Škoda. To, hej, ale tak ten tým vzadu, vidíš, za mojou bázu ten tým velký? Já vidím komí.
Tak To pojď, vyzerá jak dobré. dáme sraz na ty středové budově. EF 4, 5. Když tam jsem, tak pojď. Ale jo, jako ten komín, hej kamaru by si představit, by ten komín šel zničit. Ty píčo, to by asi fakt padla hra. Takže tady, co pak tu máme? A tak, tak keď po 4 padají mrakodrapy. No nic, takže tak išel by som skor asi počkej, tuto stranu. Počkej, tady ta budova je změněná. Tady byla střecha, teď ti tady můžou jebat tartiny. Z tvojí strany, z jedničkový, dvojkový line, ti můžou jebat tartiny tady. Veď, lebo tartiny ještě všade nemůžu, víš, tak třeba. Pojďme tuto stranu najprv, lebo... Ne, ale pamatuj si to, ne? Tady to bylo přece celý zastřešený. Išel by som odtěl to. Jasně, lebo no. Tuto vyzerá viac podobně, jako ta druhá strana. Asi mi říkali, jdeme teda na to město, ne? A ten open si necháme na potom. No a ten open asi potom, ty máš takovou... Takže tady, Halldown, teoretické pozice. Vidíš, pozri, červená voda. A jo, fakt jo. Ale počkej, když se dám takhle do úrovni s tankem, tak je modrá. Když se dám na ten tank, je červená. Ty pičo, co to zase no. Je. Ale utopit se tam nedá. A mě by zase taky zajímalo, co je tady to žlutý, ty vole. Co ty vole? Tak to, to je nějaká síra, jsem vytekl, nebo co? Takže... Tak to vážně, no. Moje báze, jak vypadá moje báze? Nějaký stromy, nějaký křoví, žádný pevný objekt, to je dobře. Ale víš, tady... jak to projdeme? Tady je Halldown, Zekir, na mý bázi. Robíme si nějaký systém. Tu máš Sidescrap, tu máš Halldown. Tohle tady po mně být nemělo, to mělo být posunutý. Báze by měla být otevřena. Pojďme tu levou stranu celou až dozadu, pojďme na moju bázu, ten střed jsme viděli a pojďme tu druhou. Ok, tak jo, takže jdeme teda tamhle. Na K1. Tam budu artiny určitě. A i nějaký TD. Našité. Albo na tu druhou stranu pojdu na tu. Artiny by teoreticky už mohli stát tady. Tady v tom přejde už teoreticky mohla stát artina. Já ti povím potom něco, co pojedám Marči na streamu tejto. A to se musím dostat na to město. Ok. Takže tady, odsaď, máte krásný výhled na mojí bázi, takže odsaď, vždycky jenom vyjedete, spotnete, zajedete, mrdnete, dekepnete. Také budu za toho haldu, tak ne. Ale je vidět na mojí bázi, je tam vidět. Tak ale za toho haldu nestrojíš. Takže tady bude určitě kempící post, tady odsaď budete ty tanky dostávat hodně špatně. Tady jste z kopečku, tady jsou nějaké koleje. To je jisté jako na tejto. Na, jak se to volá, Ehrenbergu. Jasně no. Kempiace, kriky vzadu prostě. Jasně no. Tady ty hecy tady zůstaly. Tady ten parák, tady myslím taky už. Tady je to změněný, tady to byla vždycky rovná ulice. Teď je tady tenhle ten roh. Jde to zničit? Počkej, já to chci zkusit. A to asi nepůjde. Škoda. Tu na je to větší. Jo, a vždycky tady byly haldy, že tady mohl sidescrapit a hrát na Halldown. Teď? Tak maximálně sidescrap a Halldown tady z toho místa. Takže projdeme tady ten barák, takže co pak tu je? Tady? To je rovnaké. Asi jo. Možná mě to přijde, že to je trošku širší ten barák. Nebo tak široký. Ale je to znova rovné, prostě. Jo jo. To byl kopec, ta střed. To se dá išlo do kopce. Jasně no. Ale... Jo, to máš pravdu no, tam byl. Tady, co ta a dá se jíst od těla toho nástřed, teď ješ blbost. Ale Zekir, tady, jestli si pamatuješ, byla taková sidescrapící a Halldown pozice, mohl si střílet na ty, co vyjížděli do toho baráku. Teď. O, teď už hory. A jo. Teďka, teď už tam nemůžeš, teď už tam budeš vidět. Ty pičo, jaký požár. To fakt, sorry. No, takový požár. Faja. Takový požár. Toto je celé zničené, to si myslím, že by takto nedá. Jo. Toto tu. Ale Zekir, víš, co je výhoda? V těchto dvou budováš. Budeš artist safe. Tak budeš... Možná to některé díry. Ale toto si myslím, že by nedržalo v realitě. Ne. To myslíš na, to tom, na tomto jednom... Na tomto jednom stoupe. Jo. Co trubky jdou zničit? Jdou zničit. Trubky jsou pevný objekt. Tady. Tady je open jako prase. Co tam je ty křoví? Ty jsou za redlinou nebo ještě před? To mě docela zajímá, tam ty křilí vzadu. Trubky? Jsou pevný obory. Pozri. Já jsem do nich vystřelil bot. Aha, Zekir, další kempící pozice. Tady. Další žlutá voda. Jo. Tady. To samý jako na druhé straně. Taky prostě. Pro artiny.
pro TDčka. Tady se zakempí. Co to to voda tu ne? To je iba na občasování. To je asi jenom, to je asi jenom vizuální, ne? Ta voda. Ale taky by robí těž nějaké partiku. Ale jo, trošku jo. A jsou, ta, a jsou v nich pampelišky v té vodě. Tak jo, takže co tady ta barák? Jdeme. Ale tady ten barák? Taky můžeš side skrepit a dekepovat odsaď, jak jdu poděj. Side skrepa dekep, odsaď. Tak máš těchto hecero. Pozri. Dobře, ale... Máš těchto hecero samých. Počkej, já chci jenom něco vyzkoušet, Zekir. Vidíš? Chci jenom tady něco zkusit. Když budu tady stát, kolik z té báze uvidím? Když budu stát a tady. A zase partikuji. Jo, ale to asi páně bude, že to prostě ze těch trochu padá listí, si myslím. Ne, to... Počkej, to je asi tento. Věř toho smogu všetkého a tak nějaké. Jako myslíš, že by tady to byl smog? Tak něco také. Viděl jsi něco takového padat někdy? Já tak nevím, ale nebáme se o tom hádat, ale dáme z toho rohu to je vidět nebudu. 3/4 báze. Z toho rohu je vidět 3/4 báze. Takže sidescrap od tamtud a můžeš dekepovat. Tady, teoreticky už tady můžou stát artiny. To je v těch křovích. Jo. Ty pičo, to je docela hluboký. To je pohodě. Hej, ta vlna, jak jedu, prostě jak to dělá tu vlnu. Aha, to nie je to pohodě. Aha, takže asi pojedeme znova, ne? Ne. Ok, takže, když někdo bude chtít utopit, tak můžete zajet sem. Tady se utopíte bez problémů. Nečekal jsem to také hluboký. Tady se ale ten nafta pěkné, tak si to zvítí jako. No, tady se utopíte i s prostatem. Ok, tak to... Je s ponorkou. To moc nepomohlo, takže... počkej, jsme byli u té báze, co? Tak strašně na tvojí bázi? Můžeme. Kak, já tam ještě tak to ve... Neudáme se vlastně v těch křovích u té vody, no to už je v podstatě jedno. No tak pojďme tu ku mně a pozrieme si ty jo. Hory, co tam jsou na mě. Tento vypadá, že tam bude docela hold-down pozic podle minimapy. Hold-down pozice určitě mám za sebe 1000 křoví. I když počkat, to, je, to, je to nejsou hory. To jsou haldy. To jsou haldy vytěženého materiálu. To by se možná dalo vytlačit tank hore. To ne, to plně bude nastavený tak, že tam budeš textu dát tam nevytlačit. To chod se střed na moju stranu. Ok. Aby si neviděl tu levou stranu ještě. Já počkám při té vodě. Co ten sloup jde zničit? Nejde zničit. Takže sloupy u takový ty radiotelegrafní sloupy. Ne, to jsou lampy. U báze jsou pevné objekty. Co tohle? To bude taky určitě pevný objekt, takže hity ani náhodou. Ještě. No, ten výbuch za tou bází. Tvoji kamo tom baráku. Bo teďka jako je výbuch. Kde? Yeah. Jak je ten barák za tebou, za tvou bází, jak tam hoří. Tam byl takový výbuch. Pak se ještě tak mrtí na video. Ale ten dým prostě. Tam byl takový výbuch. Toto tu. To je znečistování přírody levého. Jo. Tady, aha. Prostě. Vagón, pevný objekt. Dobře, beru. A těž nechápám, protože to je prostě červená voda. A nevím. Asi, že tam do toho, asi VGčka se pokoušeli imitovat, že tam do toho něco vypouští. Mecha, ty vole, co zase neutopíš. Voda. Tak, takže projedem tu levou stranu. Víš, co by mě pobavilo? Já mám červený tank. Okay, tak takže, jíst... takže počkej, že nejdřív se ty pojádat sem, co je tohle. Takže to teoreticky. How down, tady. Máš how down. Máš tu křoví, takže i kem pro TDčka. Tam je další křoví, takže odsaď můžeš dekepovat bázi, když to tě asi spotnou. To tě určitě spotnou. Pod zadu. OK. Tady nějaký malingotky, ty jdou zničit. Tady barák. Takže zase teoreticky sidescrap, můžeš? Ty vole, co to je? Most. Dá se dostat ten most? To už asi bude za mapou, co? Ne, není to za mapou. Dá se tam dostat? No. Nedá se tam dostat, škoda. Tak. Já to by bylo docela zajímavý, bys to mohl takhle obět. Tam by se Zekir, kdyby tady nebylo tohleto, tak můžeš obět tamhle. A můžeš se dostat na druhou stranu té vody, jak jsme se utopili. Už, tak to napřejmě. Tady jsou další křoví. To mě trošku připojá Rundberg, jak tam jsou takový ty křoví u té vesnice. Po obou stranách. Tady to. Víš ne, co myslím? To bude premetka si myslím. A jo, metka. To jsou nějaký obratní heviny by tady mohly být. A to premetka, to bude něco.
Jo, tady to Super. bude hlavně metka, lighti. Tak je to ta strana, kde metka prerobím. Jo, ale za Zdravo. Co ti připomíná tady to nalevo? Tady to, za těma koléma. Prochorovka. Možná, anebo víš co? No. Ruinberg, jak máš u té vesnice takový to křoví. Víš No ne, co ale... myslím, po obou stranách. Že pojď, tady projedeš. V podstatě si spotneš teoreticky až tady, můžeš stát. A svítit to tady pro to, co tady bude fajky. Tady, takhle, když budu stát takhle. Počkej, takhle, když budu stát. Tak mě nemáš šanci rožnout, tak mě rožneš v podstatě až na proxy. Tak tady, no. Nevím, tím budeme dělat. Uvidíme, který křoví taky dává ještě kapa, to je další věc. Počkej, tady to, to. Jsou ty tady, vlaky. Tady se asi zase dá utopit, co? Kaš? No, Jasně, určitě. Tady se utopíš. Vypíču, doufám, že to vyjedu. Ale já dobrý to prostě vyjedu. Jako zabránit, aby si nešel do rovny vagony. Co Marti hovoril těž. No. Aha, tu si ukážeme VGčko, jako robí mapy. To jsem zvědavej. Tady máš. Prostě. A jako takový má význam tady ta pozice? No, my jsme to Martě, že vidíčko v kocke. Ježíš Maria, jako mě řekni, jako má význam tady ta pozice, jsi neopnul jak prase. Tam ani stromy nejsou, tam je tráva maximálně. Nějaká úspa. Ty pičo, jaký výbuch. Jdou ty trubky zničit? To asi bude zničit, co? To mě říká, že to je pevný objekt. No je. Piču fač, jo. OK, ale zase tady jsou barák, křoví, takže to je stejný jako na druhé straně. Aha, co to tu je? Tady, no co by to bylo? Kampaní pro Arkany, co by to bylo? No taká džungla prostě. Ty jo, 282 děl. Ámo. Fakt? No. Skadě se za dom, počkej, do veže. Já ne, já se prostě namířil na tvůj tank, takže... Tady přijde mi, že moje báze je trošku víc open než na tvoje. Tak jir. Jak to? Čo je? No co? Hej. Počkej, tady už jsme byli, ne? Tak to asi už, no, to jsme byli. No, takže... Takže celá mapa. OK, takže lidi, tohle je Plzeň, nová, přepracovaná, konečně aspoň nebudu muset na to nadávat, protože si pamatuju těsně před odstraněním, že jsem tady byl se střevem a ukázal se pěkně, jak VGčko vyrovnalo matchmaking, protože bylo naproti 9 typů heavy a my měli 3. Jak myslíte, že ta bitva dopadla? No, po 3,5 minutách od nich byl mrtvý jeden type, 2 metka a my byli na sračku. Jo, Plzeň se neměl moc rád teďka, aspoň bude nějaká šance si zahrát. Fakt tamo, no fakt jo. Tak jo, takže poslední nová mapa. Polsky neumím, takže to jenom ukážeme, takhle se jmenuje a zkoukám teďka na screenshoty, tak je to docela otevřený, tak jak se pak nám k tomu napsal VGčko. Po polsky nevíš, jak studiánky. Tato mapa, která nevychází z žádné konkrétní historické lokace, ale je inspirována velkou bitvou poblíž vesnice Studiansky. What the fuck? Tak mu to není nic reálného, ale je to inspirovaný vesnicí, která se jmenuje stejně. VGčko, to... zapojte mozek. Je to dost open. Kombinuje otevřené prostory s několika místy pro přestřelku zblízka. Lokalita v sobě zahrnuje velká pole, spoustu vegetace a malé vesnické domky, seskupené okolo vysokého kostela. Přímo uprostřed mapy je malá cihelna, která se během bitvy stane důležitým bodem zájmu. Takže se kýr? Pod nastřed. Jo. Do... A máš miniaturu. E5? No prostě střed a máš miniaturu. A jo. Vidíš tu napravo? Počkej, co? No za to. No ty pičo. Aha, to je nějaký ten prvratil. Kde? Čo to je? Ale, dobrý, nedá se tu utopit, to je dobře. A jo, roll. Rus. Vedle tohto. Jasně, no. OK, takže... Albo? Nebo. Těžko poznat. Takže Kyr, já bych asi nejdřív projel... Zrob si miniaturu. Jo, počkej, vidíš, no, dobrý nápad. Takto? Ještě Včko. Počkej, začím věžu. Tak jak teda, věž dopředu?
Počkej, já mám nápad, skřížíme děla, vidíš? Kde to? A dolů ho dej, dolů ho dělej. Dej to dělo dolů. No, dobře. Takhle. Tam ho tak. Print screen. Mám to. Víčo, kámo, co to zase je? Na VGčka, prosím, řekněte, že to je za mapou ten les. Máme ten server do toho komína, řekněte, že to je za mapou, prosím. No nic, tak taky na co bych nejdej projel kolem té báze, ne? K1 a odtamtud projet okolo, ne? Já pojď na mojou base. Však už tam jedu, tak pojď. Pojď, pojď za mnou. Pojď jen to z rohu, ať to máme projet i všechno. A toto či, ti čo připomíná? Co to to? Kopce s tými krikmi? Elmberg. Elmberg z jižní báze. Alebo ještě, že by se to mapovalo. Ne, je to Elmberg z jižní báze, když se podíváš. Kopec, křoví, zatím je open a zatím je další křoví. To je Elmberg z jižní báze, tohleto. Ale toto tu je jakože prostě bez tu mapu, úplně prázdno. Právě. Tady max nějaký křoví, ale tamhle odsaď může najít nějaký YOLO light, tady z té strany, tady potom opnu a vymrdá tady ty artiny. Tady ty artiny nebudou safe. Aha, ty tam jsou pevné. Tento no jako co jsi čekal. Tady ty velký ty byl pevný, všechny, podle mě. Dobře, takže tady je ten kostel, OK. Tady to je ten kostel. Co bude fajtit, či heaviny? Tady? Já si myslím, že budou heaviny, tady to bude pevně jediné místo, kde se heaviny budou moc fajtit, vedle ty cihelny. Mě prostě bylo aspoň trošku safe. Kde se budeš moc aspoň skryt za baráky. Budeš mať chatu, troch rychlejších heavin, dostane se do toho hodalnu a... A bude to, třeba krakeny. Tady to, je to pevný objekt? Ne, to se dá zničit. Co tady ty plně všechny půjdou. Tady ty malý. Co tohle to? To asi bude pevný, co? To nie. Jasně. Co je zase tohle to? To je nějaký vodojem? To vyzerá jako taká ta dědinka na té prochorovky toto. Albo na... Jo, pravda, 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 prochorovka. Magic Forest. To je zase co? No... Na jedné straně máš les, na druhé máš tetece a středě dědina. Já to mám Magic Forest. Dobře, takže tady je další křoví. Další 1000 křoví, tady koukám. Lol, VGčka, děláte si prdel? Tady je... No co asi? Tak jen pojď se, co ti tady v tom místě připadá divnýho. Pojď se na to a řekni, co ti tady v tom místě připadá divný. Není to z hratelnosti, je to z designu. Sněh. No. Prostě, tady je sníh, tamhle zamrzlá voda na středu, ale kvetou jabloně. Ach jo. Nevadí. Ach jo, VGčka. Kurňa, fix. Jak já proč ty pičo, tady jak jsou ty stromy omrzlý tady v tom místě, lol. Prostě vidíš to, kvetou jabloně, ale jsou omrzlý stromy. A tu to hory. No, tady to hoří taky za redlinou. Takže tady je zase nějaký přejezd. Proč nevím, že poslední dobou VGčka dávají všude takovýhle přejezdy? Že prostě máš takhle nějaký železniční násep. Tak aby to bylo trošku oddělené. OK, tady se nedá utopit, to je dobře. Tam vzadu se jít nedá. Tady je zase open, jako na druhé straně, je, ale tady, to je změna, to na druhé straně není, tady je kopeček. Tady je kopeček se křovím. Vidět, tam je. A já myslím na druhé straně na té káčkové lajně, tam to není, tam je open. Tady je shooter. Tak to je jiné. Tady je další holdown pozice. Já to napušuji ještě s nějakým lightem. Co s lightem? Tady stačí si postavit s holdown heavinou. Tady takhle těm stromům, s holdown heavinou. Super Conqueror, Kraken, Conqueror. Tak Super Conqueror je pomalý. Dobře. Co by dostal. Má se jo, máš pravdu. Tady je další shooter, takže stejně jako na druhé straně. Tady je zase kopeček, OK. To byly další místo, kde se nedá utopit, to je dobře, to je dobře. To je dobře, že dávají takhle mělký vody. Za to utopení to vydává 100 000 kreditů pokutu. Tady je zase kempící pozice vzadu. Počkej. Ano, tady je shooter Zekir. Tady je shooter, který na druhé straně není. Tady je shooter, tady na druhé straně není takový shooter. No to asi nepůjde. Nebo půjde ty vole. Ale no. Ale kámo, ale tam by se možná dalo dostat. Tady by se... Tam by se dalo, je tam stěna. Tam se dá dostat.
Věřím, že ještě tam někdo vytlačí, tak tam dostaneš. Nedá, je tam stěna. Nedá? Pojď pozři. A tu má to stopně. Díky, díky ty vole. To by bylo hrozný kancíř. Má tě srbečko, tak tam vidíš. No však jo, říkám, že by to bylo hrozný kancíř. Stěna. To je dobře, to je dobře. Já to zachválím. Takže... No. Víš to prvná. OK. Tady je další křoví. Tady zase zničitelný barák a nějaký pevný barák. Podel. Nekýr, už někam. Tady, co pak tu máme? Další zničitelný barák. Tamhle je zase 1000 křoví, takže to jsme měli, Pomešat, takže... Střed. Jo, střed a tu cihelnu si chci projet. No. Tam jsme ještě nebyli. Takže co pak máme na středu? Křoví, spotící křoví, tohle bylo asi hodně spotící křoví, tady budou kempit lighty. Na druhé straně, je to i na druhé straně? Jo, je to tam, před náma. To je jako malinovka, akorát v středě je. Akorát střed je hrozný to... open. Máš tady akorát pár no. křoví. Zaschováš. Dobře. Ale... Arty. Arty tě tady budou prcat hodně. Jestli budeš tady na tom středu. To je to samé jako tam s tím, tam můžeš, jak jsi říkal s tou chatou těch rychlejší heaven. Můžeš jenom když nebou artiny. Jinak si tam nezahraješ. Toto mě připomíná tu dálnici. Jak byla, tak je to. Jo, jasně no. Bylo těž. Aha, už nevím, no, co myslíš, jasně. A to má by těž mohli vrátit zpět, to bylo v pohodě. Jo, lidi na to všichni nadávali, včetně mě. Mám. Každý na to nadával prostě ti na dálnici. To, tento oheň těží celkom v pohodičke. Tady, a odám pozice, zasutí. No. No. Jako... Nějaká vysoká věž to bude muset být. Tady, co pak tu máme? Tady se to nedá projet, tady je to vždycky. Tady sidescrap. Já se chcípám na druhou stranu ty cihány taky. Pak se podívám ještě do té vody. Co tam je? Tady, no jako... Ta cihelna, jako jak VGčko psalo, jak jsem četl, že to je důležitý bod operací, tak jako jít odsaď si skoro všude vidět z toho open. Tady, jestli to vyhraješ a nebudeš mi dobrou pozici, tak tady moc dlouho nevydržíš. Že na tom openu to bude tak zakempený, ty vole. Ty kámo, to je to, bude nová prochorovka. Prostě budeš kempit a jak máš se rozsvítíš, tak jsi dead. Tady, no jasně, tady je prostě další místečko. Tady si stoupne střevo, splním kamer, maskovací sítí a prc, prc do toho prostě. Do té cihelny. Ale okej, tady to jsme projížděli, tamhle je, já se ještě pát, tamhle ten ostrov, co tam je. Tady je motor, dělá si prdel. Jdeme ještě raz. Co? Motor. Ne, ti se ti to nepovedlo. Co si děláš, prdel? Ale přikryj ty čáky ramem, lol. Nebo to nebylo tím ramem? Vážně nechceš ramovat, když mám ten na tom řidiči? Už končíme? Ale nechci, aspoň jednou, já tě chci aspoň jednou zabít, Zekir, prosím. Buď tak hodný. Tu je za 300, děláš si prdel. Prosím, jednou mě nech zabít tě. Jenom jednou, prosím. To tak. Really? Poslední APCerko. A to šlo kam zase? Hej kámo. Tak už víme, co si zkoumat rozhodně nebudu. No tak to si již... Hej kámo, ale ten tak nemá žádnou elevaci. To nemá žádnou elevaci, jsem si o takový malý kopeček. Konečně. Víš, proč jsem v tady cinko? Proč? Bo já jsem mal dělo v tvojom. Ty jsi šajzo. No nic, takže... Tekir, tohle byla poslední mapa, tak... Co si o tom myslíš, takhle jak jsme to teďka projeli? Všechny mapy. Tak to, keď si to projdeš, tak těžko hovorit. Keď si zahraš... Jasně, uvidíme, co udělá public, no. Tak počkej.
Takže já si ukážu, jaký jsou teda ty mise, nebo... nechci eventy, jak se dostal na ty mise? Ne, to jsou vlastně kampaně. Kampaně. Jo, takže vidíte, takže tady bylo jenom tyhle ty čtyři, teď tady přibyly ještě tyhle ty. A je to vlastně, že... pozvánka? Jo, počkej, já to chci jenom ukázat, takže... na streamu vlastně... to vyzerá fakt super, napíšem to Power Search, Michel Vance Fighter a napíšem to Power 5. Prostě ne Power, takto. Jo, takže vidíte, že... Union je jenom online. Pro sovětský a čínský. Blok je pro Němce a Japonce. Co to je? Aliance je pro Američany, Brity a Poláky, který přidali nově. A... ta... koalice pro ten ostatní Francouz, Česi, Švédi a Italové. Takže byste vlastně budete muset vyzkoumat všechny národy, abyste získali ty tanky. Tak, budeš. A je to možná, jo? Budeš něco jiné. Okay, tak nechceli to robit rovnako. Ok. Tak co dáme za kill? Vyber. Nevím, co máš za desiatky. Artinku. Střívko, mám ještě vůbec něco? A tuto je stovku, no. Takže, tak jo, a ptal jsem se na ty náboje, tak to mám 20, 23. Já mám 28, 10, 5. OK. Tak če? Zgrivám sami jako dary, na 6 příjemné. Tak já nevím, co si mám dát. Taky tak... já vím, co si chci zkusit. Cože? Čo? Počkej. What? Čo? Počkat, cože? Já když si ze střeva, prémiovýho, si dá posádku do toho, do té desítky střeva. Tak mám 90% výcvik? Jak no, to? Ty musíš z toho desítkového si dát posádku. Z prémiového nemáš dovedl na jiný tank, bo ty máš tu posádku na STRV S1. No. Teď asi z S3 dám posádku, ale když už mám posádku vysvětšenou na Defenderu, tak do S3 to nedáš. Hej, to šlo vždycky bez penalty. Nešlo. Iba z normálního tanku na prémiového, z prémiového na normální. What the hell? OK, no nic, tak. A kleno, takže a komandérovi, co mám za skry vlastně. To budeme kempit. Počkej, ještě to ne... Vypni to prosím tě. Dobre. Já chci ještě koukat, co tady mám za skry, takže... Čestý smysl. Maskování to. Mám rozjetý už teďka to maskování, takže tady to je vlastně klasický. A pak jsem si sem dal bijáky, recon, dead eye a opravy. To nikdo nezaujíma. Ty se vlado. No nic, tak doufám, že bude nějaký open mapa. Hej no, já jsem včera s Gyrom dostal Himo. A ze, ne, z, ne, z Conquerorom jsem dostal... Marinovku. Nevím, čo? Nevím, nějakou blbost. OK. Prostě, že naopak. Jak dlouho hrajeme? Hodinu 28. No, já to takže mám já tady možná udělám střih. A tady ten public dám jako další video. Já už mám stream hodinku a půl skoro. No začal to jde, pojď. No i kámo, čekáme nějak dlouho, ne? Už 30 vteřin. A klasika. Už. To jsme dlouho nebyli, ty píčo. Tak teďka si předvedeme, jak jsme si zapamatovali, jak se tady na té mapě hraje. Jako... tak ono, gameplay jsou hociaké, například, že... aha, a taky, po jakou máme bázi? Například, že pro chrouka se prostě nejazdí na to, jazdí se na tu jednu takovou lineu game. OK, tak já jdu asi tam někam nahoru. Doprava. Prostě někam do těch křoví. A budu prostě střílet na ten střed, nebo jako... Víš kde? Vidíš tu za námi? V tom dome, tu ten kopec. No. A tam jsou kriky. No jsou tam stromy. Který si můžeš teoreticky schodit. Já jdu doprava. Do těch křoví. Pojedeš asi taky, ne? To je jasné. Ty mě pak zetrakovat a já to budu mrdat. Mám revolt 5,6, takže bych teoreticky si mohl někoho podržet na permatraku. No máš tam i jedlo a také? Jo. Jídlo, běno a maskovačku. Já mám revolt 14,1. A 5,6. Dobre. A jsem hrál z GV 100, tam mám revolt 30,6. Mám tu 551 dohled.
potom mám bino. A jedu sem nahoru. A jedu sem tady do toho křoví. Zatím toho vidíme dost, no. No však právě proto. Takhle. Počkej. Taky dej do prdele, jestli se rozsvítíš, tak dostanu od ty artiny já zase. Pora. Počkej, já si zajdu tak, abych měl ty křoví průhledně, takže až takhle dozadu. Tak, mám tu plný maskování, no samozřejmě všichni jsou tamhle zádu. Ale počkej, oni vyjedou tamhle. Oni tam vyjedou. Já doufám. Co, víš to Červené more tu? Právě no. Tam se asi bude hodně kempy, tam zádu. Problém je, že my tak tam nemůžeme střílet. Ty vrtulníky jdu znovu? Jo, vidím no. Hej, ale tak jako, to na nič nie. Jako to všetko už išlo tam. Jako tam se asi bude. Děláš si prdel 4500. Děláš si prdel 4500, abych mu tam nejradši poslal hejčko, ty vole. Ale vidíš, keď odtěl to vyjdu, tak my jich budeme vidět. Poznám se stíhačky. Ježíš, ta 4500, to je kokot. Ty vole. Týpek, co má maximálně trojku, se dostal na desítku. Ale počkej, light je vpravo. Aučko už. A naše učko tam dostává slušně. Jaký bacha, ti nerozsvítí potom ten light zprava. On je daleko, většinou za render. Je tam 4500. A učko bělo. To si děláš, protože jsem ho netrefil. Já jdu mířit doprava. Až vyjedou. Tam není nic vidět. Armor not penetrated, dal jsem mu za 388. Tyva, 4500. Zekir má retrak. Nice. Já jsem ho trafil. Já jsem pro něj za renderom. A co to účko? Píkne tam přesto. Nechaj ho vynst viac. Jo, já vím. Trafíš, však já takhle se ani nepenetruju. To bylo autobounce. Hele, tam je 60 tpčko. Ricochet! Vážně! On na to má pancier. Aha, on to jako má kam probít. Já jsem mu dal pas. Co s střevem? Uni ty vole. To co to účko? Asist. Taky buď připravený na to účko. Já si vidím na kopec, jsem má lepší úhol na něho. Ale ti nerozsvítí. Jako ale on tam tak píkuje, že tam jako máš akorát vršek vany. Jo, takže jako ono to bude autobahn, takže pak musíme počkat, až vyjede úplně. Ale Artina se ti zaptej, zaptej. Ale škoda, to měl být detrak, ale 56 zápeček, tak pojď Artinko, zabal. Nebo chceš ho tak? Počkej, já si loadnu hečko. Tak když tak mě to učko nech, já se ani loadnu hečko, jo. No já už jdem proč. Uhni s tím večkom, retard. Je to retard, jsem to říkal. A dobrý, má tam jde naše testovka, tak já si možná se přebiju zpátky. Co ta testovka je vidět? Já už jen s Grom do Frostline prostě. Je vidět, ale jako já nevím, co mám dělat ještě. Jako ono střílno 1500 a jako jaj. Kurňa dokáže ta testovka zabít to účko, ty vole. To je člověk, to ta testovka nedá. HPčko je stolky do věře, nevadí. Tak máš grilla, to je přece OP. Kámo, ta testovka tyhle to účko nedá, really? 56 HPček. Tak to účko má pancier. Dobře, konečně. Tak já se jedu na střed a Ricochet, polský tank do boku. Ale já jsem mu dal Ricochet taky do boku, se střelem.
Jako já mám 15 let a ještě nechci, aby byl konec bitvy. Vat? Aha, dobré, tak než by z vás trvá. Na... Ghost čo? Prostě na pár metrů. Zase migy? Ale odsaď vidím na ty tanky. Já tak staraj ti o toto, bože. Veď střílim už. Tak na tom vzadu nevidíš. A vidím tamhle na ty, teda pokud se oni ukážu trefit a plotky mě sežeru a pecerko, what the fuck. Plotky sežeru a pecerko, vážně. Nice. Stojím tě autéčko platit. Já si přejedu, abych viděl na toho TPčko, co je na tom středu toho památníku. Nebo tamhle to, že bych možná nejdřív zkusil kliknout. Boh B? Je tam vidět? Je tam vidět for B. Můj spot, nebo naše autéčko nevěří. Tak test server, co chceš? Pojď s tím fochem, co v něj ještě jednou, prosím. Nebo s tím TPčkem. Aha, a čo má spot to? Nevím. Takže naše PZ-ko nevie zabiť hečkom, prostě to, ktoré tarda, hej. Já se tam najedu, počkej, abych na něj viděl. No co, nespotnu ty vole. Taky zabiju už tak toho na středu, jo, co je? Jestli píkne. Tak pojď, co v ní? Zabij hečko. Co v ní? Nebo dopředu jeď, no. Jo, vidíš, tady bude napad hečko. Tak dvě vteřiny do nabití, nebo Artina by mohla třeba. Ty vole, trefím nějakou to. Sračku. Počkej, já ho zabiju, vydrž. Nezabiju, protože ty hečka lítají hrozně pomalu. Jako to PZ toho tam 653. Jako co ještě je? Vlastně už akorát tady ty tanky, co jsou naživu. Tak ještě. Jako z jaký 12-10? Celá slušná bytka. Hej, to PZ, co robí, vy má 2000 AP. Já nevím, já tam asi musím jet. Zabiješ to TPčko, co je tady přede mnou? Nebo mám zabít? Fáž je vzadu. Říkám ho 3APčko, je tam, vážně. Tam budeš tak dlouho, no konečně. Tohle toho snad zramoval, ne? A pos. Jdu si proto, já se jedu proto TPčko, co je tady přede mnou. Koma to PZ to HP, takže tam máš štěstí ho dát jednu ránu prostě, kým ho zabiju. Počkej, já ho zabijem. Tak nezabijem, lebo já prostě nemám na něho ránu. Lebo tam je zase nějaký kopček. No. Má to overmatch? Má to overmatch, ale já to nepenetruji. Sakra, jsem si najdou pěkný sraček. A dobrý, oni mě cinkaj. A tak ten už ne. Jíte mě proběl do sítě, jo? A já cinknu focha. Taky help? Jako. Nevím. Jako. Ale... prostě bube. Já se na permatreku, jdi se vysrat. No tak si mě zabij. Já si už ještě potom zvýšil, abych měl plný opravy. Zabo, prosím tě, díky. Hečko. No prostě OK, to tak. To ale, je, jako, ale já jsem se na střího 2.7, jako to střelo mě bude hodně bavit. Ale to PZ-ko, to konic. Jo, to, poznám, to, byl hodně marný. Prostě on to je HPčko by tam nevě zabít. Takže schytá ráno. Jako 2.7, ty 3, ty 3, jako nebyla špatná hra. 4000 bitěk, maximální tier je, jo, to prostě on si vyskumal aj ta. 3200. Tak čo dáme? OK, takže... Máš nějakou heavy? Ne, ale můžu si vyskoumat jednu. Si vyskoumaj, já vím, já mám... Já vím, co si vyskoumám, počkej. Mám 27 semičku, konferora, peďáčko, 7 můžstvo. Jo, vydrž, je. Já to nechám jako překvapení pro tebe. OK. Ne, já nevím, já si zaberím podle toho, co ty zaberíš.
Ale jako jo, 27 damage na desítkový střevo na té mapě není tak špatný, ne? Tak na to, že to byla prvá hra. A na poloměstské mapě? Já vím jednu heavinu, na kterou jsem jednou uvažoval, že by jsem si ji možná byl i normálně. Ale víš, je sranda? 11 ran, 11 zásahu a 5 penetrací na grillovi. Já začínám na to svoje staty ani nekoukám. Mám si vždycky má desítka nebo jenom devítka stačí? Čo? Ta heavina. Deviatky chceš na testě? Ne. Jakože keď sa dá ísť deviatka a desiatka do čety, tak môžeš. Tak jo, já se to ještě tak jenom vybavím, jo. Takže... Nabiják. Uf. Vertikál. Znamená, že to nějakou dobrou mapu. A... Kolik to má dohled? 400, takže tam můžu klidně optiku. Jo, optiku teda ventilaci. Právě, že optiku nemusím. Takže dáme tam tohle, tohle a žrádlo. A oni tam nedávají všetky skilly na heavinu. Na heavinu ti stačí bejáky, bratov, opravy a na veľteho a recon a šiestý zmysel. Prostě tři základné, co jsou pro celou potřeba. Počkej, že bijáky. Navýšíme na 100%. Potom určitě šestý smysl, když jsme hráli na nějaký open mapě. A co dáme ještě opravy naplno? A... Recon si rozjedeme. Střelec. Určitě bijáky. Určitě snapshot. Určitě tohleto, ať mám nějaký ty možnosti. A opravy naplno. Potom co ještě si tam dáme. Třeba tohleto. Jinak ještě jsme neukázali, že je nový sklad. Řidič. Viděl jsi už nový sklad? Ještě ne, jaký sklad? No ve depot. Jo, takový, že já se potom mrknu, takže tohleto. Určitě opravy. Tak to tu je. Vyzerá ti dobré. Tanky, všetky, které máte v garáži. OK. Co potom schválně na to? To jsou tyto rezervy personálné. Aha. Aha, takže už to... Počkej. Že se to otvorí takto teraz. Tohleto a ještě nabíječe, takže tam určitě bijáky. Už je poslední člen, jo, takže za chvilku to bude. Potom, co se tam dáme. Určitě na munici, aby jsme měli lepší možnost. Potom... Že se načíte obchod. Třeba tohleto. Opravy určitě tam dáme. Naplno. Přemýšlím, co ještě třeba intuici si tam rozjedeme. Tak jo, mám to připravený, takže... Nahazuju, jo. OK. Jenom tak, kolik to má pene? 260, jo. OK, to by mohlo stačit. Mám tam teda 24, 12, 4. Myslíš, že to bude stačit? Asi já. Tak, tak jdeš? Počkej. No, vydrž ještě ne? Tak ať tam mám lepší dohled. Kolik mám dohled? 462, paráda, pojď. A ah, tak pojď. A nějakou hodám pozici. Prochorovku a pojedeme na kopec. Bez artiny, pokud možno. Artinu si dáme potom. Prochorovku bychom išel střet.
Ale spíš Máš... jenom na kopec, tam je ten hádám poměrně lepší. Tak na středě střídáš kopec, střídáš střed, střídáš druhou stranu. To je, že na středě jaký můžou brát TDčka, který jsou zakempaní, to na kopci ne? Tak z kopce tě můžu brát za středu. No, no tak těž dobrá mapa. Jdem na střed? Jsou dvě artiny, ty vole. Tři dokonce, počkat. Máme tři artiny a oni jenom dvě. A VGčko vyrovnaný matchmaking, jo. Tak, Marty pozeral tyto zaznám. Jo tak. Ale byl ty komentované replaye. A jeden tým má artinu a druhý nemá vůbec. No, my asi máme light a oni ne. Oni mají od... Počkej, jak to teda je? Tak my, je to jo, my máme o... Ne, čo máme my? Jo, oni mají o dvě metka víc, aha. O dvě metka mají víc. Nevadí, my máme je jenom jedno, oni mají tři. To znamená matchmaking, nepozeraj, vidíš prostě... Co teda, no, a delete, haha. Ten odpočet je fakt jakože pain. Oh, I can see střed? A. My dvoch máme ještě aj tady. Ještě stále. OK. Máš tam zrádu? Škoda, že máme. Jasně. Škoda, že máme druhou stranu. Proč? Lepší. Na nástroj. No. Ale to se dá. To je to má depresi. Já jsem uvažoval, že si toho super konkurára vyzkoumám i na klasickým, co myslíš? Ty pičo 26. Tam kámo, mám... tam je tanku! To ten lad dělá docela dobrou práci. Svítí půlka týmu. Škoda, že jsme, škoda, že jsme pomáhli. 4005 jede. A jdu doleva na ten nástřel těch hevin. To jsem nestihl, tak tamhle ty ale stihnu. Pene? Co? To byl tvůj detrak, ne? Bacha, 60 no, TPčko je tady. Já jsem se ani rozpotl. Já už nesvětí. Ten light ještě na druhou stranu. Rozpotl tam to TDčko, aspoň víme. Že ten grill je tam. Učko je tamhle. Veze to ve městě, ale to není vidět. Naše věčko prostě jde na obu. Nekomentujem. A čo má spotu? Proč je to? Za barákem. Detrak, proč je to je na detraku? Svítím. Veš čo má ale baví, keď každý střelá hity a nikto nevie prebiť. Jo, mě to probíjí to, proč je to. Nevím jak, ale probíjí. Ty pičo, kam mě probíjí jako? Počka, kam mě probil? Jo, aha, Zekir, pojď se pojď, kam mě probil, podívej. Pojď se na moji vanu. Nebo ne vanu, vrchní plat. Vrchní plat. Vidíš tak to? Tak si za stromom. Jsi za stromom. A co? Cez strom mě je vidno. Cez listy. Dobře, ale pojď se kam mě to, proč to probilo. Na ten vrchní plat, kde je space? Tak, proudy. Hítem. Má track. Kdo? Už nemá. Za tepečko. A já jsem to proč je to drinknul, to je na tom to nejvtipnější. Já jdu taky za tebou. Má track P7. Já jsem tady za tebou, a já budu střílejš tak tady ty, co jsou tady, jo. Vedle nás. Jo, držím na treku. Artinka, of course. Tak co, P7 je dole. Free 3 rány jsem dostal. Na detraku. A jedu do piči. Odsaď, tady to není dobrá pozice. Jom čekám, až ještě dostanu z té druhé strany. To je P7, chudák, ale že nemám pravý. Vidě, nabíjám 6-6. Já 6-8, jak to, že nabíjí 6-6? Já tam smernicu. Je tak? Za bony. Ale iba tu. Bacha, proč je to z druhé strany, každou. Jo? Kať tě nebere. To TPčko tu budeš vidět.
Jo, bude vidět za chvilku, až nevyjede spoza baráku. Vzal jsem spotnutý. Jako já nevím, jak tady ty křivý ty mapy fungují popravdě. Na tom středu. Jasné. Kurva, dej tam to TPčko, ty vole. Jo, 4500, prostě, tam mě dala taky. Já. A čo má zapojilo? Aha, TPčko. Já jsem mu ránu dal, bohužel to však nebylo dost. Nebo prostě tuto, nikto nie je. Nebo nažal, prostě zomre. Já nevím, proč chcípnul. Přitom jako nevím, jestli ho tam... Je to, víš, tam... máš jedinou výhodu v tom, že máš... ...vyhrať. Co to účko bude vidět na druhé straně? Máš tam TPčko za sebou? Jo, vidím. Jo, a kde? Musím hodně svět, abych na něj viděl. Pojde trak. Nice. Nesvítím. Nesvítím. I na traku. Zase jde trak, ale bez damage, samozřejmě. Si damage. 336, really? Oh. Počkej, jenom 204 jsem dostal asistent, ty lidi ho vypli celýho. What the fuck? Co to účko? Prostě to je náhoda, prostě já mu... Mně se tam nelíbí to účko, co ho napadali jako. A nevím, protože mám velké opravy. To je... Prostě Artina ti dá za 650. Víču, 4500 už je tady. To nebylo důležitý. Hlavně, že nerfuje Artiny. To je grill po druhý munice, OK. To já tam mám hečko na tu 4005, jděte se vymrdat. No nic, jako 2-2 jsem nastřílel, jako víc jsem nezvlád. Škoda, už jsem se nabíl hečko na tu 4005. No stejně, už by jsem to nestihl nabít. Jsem dostal munici zase prostě. Kámo, tam je grill prostě zádu za naším kepem už. Grill, který jsi viděl na poslední začátku bitvy, no to je jedno. Ale jako Super Conqueror není špatný, jako prostě to chce jenom přijít na to, jak se s tím hraje. Tak já jsem zase retardovaný. Prostě děti až je vidno. A Arti nadává za 650. Ale mě proč to probíhalo hitem do obrchního plátu, kde je space. Prostě tam je napsaný, že tam je 20 mm space armoru. Prostě proč je to? To nezajímá nějaký space. No, já jsem včera dostal Somero 277, čo má asi tvrdšuje, že je 7 EG-čko ma prebilo goldom do mantletu. Jo. Lebo 425. Prostě zabereš jak Panzer a Maus, si hlavně pohled prebíješ. A to už jsme dlouho nehráli. To by som chcel vyskúšať. To vyskúšame. Jo. Počkať. Čo máš budeš vyskúmať? Maus alebo EG-čko? Mám si sračka, ale že je gejčko. Ale to je jedno, nebudem zahrať. Ja to chcem vyskúšať. Training room. Ja mám je gejčko, že by som si... Vidíme, jak to skôr zomri. Ja. OK. Ale mám lepšie strany. Jo, asi jo. Dobre, já myslím, že do města? Hraje. Ne. Do města určitě. Do města nechodím už. Proč ne? Už od staré verze, ještě když to... Na středí. Ale jako já budu potřebovat kamer, ty vole, jestli projedou tím městem, tak si nezahraju. Veď, máš ten tanky. Ale no, oni tam jedou naši. Jsou šikovný. Tak vieš, to jsou hráči, čo prostě má top tier 5 a chodí na mesto, vieš. Bohevina patří do mesta. Tak se to naučili, tak to hrajú.
OK, tak já jsem v coveru. A zkusím to VZ to. To svítí. A nebo radši tu 277, co je tady na tom středu. A tam je barák, ty vole. Co by věc poza toho baráku, abych na něj mohl. Pičo, to bylo co? Takže někdo změnil do města a mám bolku v městě. Ale time heavy, to je time večko. Heavy. To je večko, je smutný. Pojď direct. Za 350. Prostě s evečkom, 35 je na střed. Kde je všade vidno. No, no, to víš. To totiž myslíš, že má ultra pancíř. Asi. Tak má to opět, jo, má to aj pancíř. Jo, já mířím na to TPčko již tak, jo. Tady co, teďka co zabil. 7 vteřin do nabití. 4. 1. Střílim. A, direct hit. Taky do toho TPčka. Jasné, 2-6 jednotka dává 300. A já ještě tak zkusím tady toho typa, co tady projíždí, jo. Nebo když potřeba pomoc, tak řekni tam. A dobrý type dole. Dobře, bylo to zaměřené na běžu, ale trafí. 277, bohužel nevidím. Střílej tu tých. Nevidím, tam jsou všichni za barákem, bohužel. No dobrý. Co to TPčko tady? Dotahuju, jo? Střílim. O, tak to hodně tá přeletělo. Spíš jako by se mi hodil, by někdo tady šel po té 277, ty vadě, co tady je za tím mainem. Nejď, já budu zamířený na ten střed a uvidím prostě. Jsou v ní 113. Co oni s tím TPčkem? Co ta 113? Byla by vidět? Nebude vidět tak ta, ani náhodou. Já tam už je jůčko, jo? Lol. Já je dotahuju už. No ty pičo, jak tohle teda hodně přeletělo, ta rána. A dobrý, zabijte ho aspoň, dokud má ten stan. Zvládnete to na tom středu? Tak. Co já? Ako jsem spotnutý, mi vysvětl. OP křoví, to víš? Skývař, neběhaj tam, tak. Ty pičo. Já jsem trefil toho našeho leoparda. Dobrý, 812 stanem, to se mi líbí. Já si ho zamířím na ten střed, tam se nedá střed na tu 277. Máme tu nějaké EU... Čo, Artyma má docela dobrý assist. V tom TVPčku. Jo. Píše, je to asi Slovák. OK. TVPčko to zahrálo dobře. Tak to letá hodně přeletělo do prdele. No nic, Zekir, mířím již tak na toho centiáka, jo. Ten vypadá, že já fotku. Aha, jasné. Nebo ne? No i tady jsou tanky, proč mířím na centiáka, který není vidět? 12 vteřin ještě, jo? 10. Mířím na to TPčko, co má 800 HPček, jo? Nebo že bych zkusil tu K91, ne, ta se hýbe. Cinkal jsem TVPčko. O, 368. Můžeš nějaký asist mi dát? Co ten centiák? Není afok, škoda. Kamo, ty heaviny vážně zasly. Jsou na opnu a vážně zasnou. Já jsem cinkal TVPčko, takže prostě... A OP, TVP, pancíř, já, da.
Devět, vážně, devět. Zabohu aspoň prosím tě. A to zase střílíš. Jsem si měl zamířit z druhé strany toho památníku. Kdy budeš mít nabité? Ty bych ti zkusil buffnout tank? A ne, nebudu zlej. 7 vteřin, jo? 6, tak, 5 a tak to. Trefím to tebe TPčko. A tam ještě jedno. Můžeš ho? Počnu tě? Já mám molha. Kurva, zapte ho, ty vole. Ty vole, teď ho prostě nikdo netrefíš, má ten stun, ne? No tak, keď prostě cinka na spodok. A retardovaný centurion tu kempy a ty to prostě kde 7, kde. Aha, jasně. Je to 9-5, asi to vyhrajeme, no ale. Co také 91, kde pak bude? A si typnu, že bude u toho šutru. Někde, zalezlej. No, prostě ty to na co to čekají, tak do. Tak oni tam měli tanky, tam byla 277, Učko, Leoparda byl. A to bylo celkem dost, tak jako. Utíláš, že jsme je tam měli. Prostě oni jsou v rohu mapy. Ty vole. Zkusím stáneš aspoň. Pojď, hit. Nice za 301. A pojďte, zapte ho, má 15 vteřin. Ty vole, on zhasne, really? No to už asi nestihnu, no tak jak já mám trojku kompaň, no. Ty a tam je ještě prase. Prase, plný prase, já ještě nabijím 10 vteřin, ne, nestřílejte do něj, hovna. Čemu to ještě prohrajeme snad, ne? Pojď kill, to už nestíhám. Letí pojď dlouho ta střela, ty vole. Mohl jsem si zabít aspoň třeba tu Artinu, no to je jedno jako. Trojka kombajn, no. Já mám kombajn. Kolko 5,5 skoro? Ano, tak. 2,8 a 2,5. Já jsem se nemohl trefit, no, ničeho. Artinka. Že mi TPčko nedalo za 8 hitom a necinkalo na spodok a AXko někam pilo. Tam vzadu a nemá komu. Ty vole, já jsem nerolnul Artinu, really, za 396, baťákoj. No nic, to je jedno, tak. O. Oh. OK. Aspoň teda si, že jsem z něj měl, no. Prostě já nerolnul Artinu, kámo. Artinu, ty vole. Tak víš, někdo dává do Artinu, víš to? Dává. Z 9. Tak ukáž tu. Fisherman do Bay. Do nevětkového AMXka, prosím, tisíc. Aha, já jsem. Aha, znači to je na damage na tom Fisher Bay. OK. 4005 pattern, Artina a pak jsem já. Dobře. Naše 4005 prostě nula. Jsem zase ta retarda. No a jo. Ježišmarja, pojď se na ty naše TDčka, ty vole. Kryl nula. Prase nula. 4005 nula. TPčko nula. Light, kolik nasvítil? Ale light nasvítil 4, že jako. To je něco zahrál. Vyskoumaj si toho Mauza. Koho? Mauza. Proč? Len chcem vyskúšať prostě, jak ječkom ti dať hit na vrchnout. Či to prejde. Chceš si Mauza vyskúmať ty? Ja už mám ječko kúpené. OK. Vlastně já to můžu tady takhle od... Ne, počkej, jak se jede na Mauza? Takhle, VKPčko, jasně, ticker. Já jsem si tam dal o 50% posádku, to mi stačí. Reload 30 sekund. VKPčko a teďka už to je vlastně takhle, takže ho. Tam aspoň toto. Hejím tam nějaký 3. Tiger P. Teď to je vlastně VKPčko, protože vlastně nemůžu vyskoumat to VKPčko. To je dobrá blbost, ty vole. To jde. Proč nemůžu vyskoumat VKPčko? Všechno ostatní, kromě Ferdinanda, že tam nechci pásy. To musí ještě motor. Jo, vážně, ty, já musím motor, abych mohl vyskoumat VKPčko. Ty píčo. Motion. Iba si koup Mauza, to je jedno, ani za mě. Jo, však vyskoumat Mauze. Koupit Mauze. Tohle. No, kolik tam dáme posádku? 50% bude stačit, ne? No. Já jsem dal 75 aspoň, aby
tě tak. Griot byl v pohodě. Mám Mauze. No, no. Sračku tank, vypaky. Vybavím si ho. Proč mi tě to tu nějakou ze v tom? Ne, vidíš, ještě ne, to ještě mám vybavený. Jenom přijal. Normálně tam dají iba pár nabojov. Jo, však ale. Já ti chcem zkusit dát jedna horní, to prejde. Prostě Maus by měl mít dělo z jak tigra. Z Alfa 560. Podle Petraš. Tak zase by musel být změněn na penetraci. Proč? Bo na, no, na které hevině máš 280, ne? Tři to má. Buď to dělo z jak tigra, nebo dělo z E-stovky. Jedno z těch dvou. A tohle, ty vole. 311 pene a 490 alfa. Když je to tady takový sračky jako je type. Ve 311 ti stačí. Já se opět koupím type za pečkami. Dobře, jako mám, aspoň jestli máte větší alfu, prostě to, buď to dělo se stovky nebo z jak tigra. Toto poví. Je prostě, jestli to jmeš, tak vlastně ty dáš za 390, musíš mířit, tak přejede, nemusí mířit, dát za 600. Ulička? Střed. OK. Natočí se prostě rovno proti mě. Si to projde. 420 pene. Uvidíme. 13,6 reload. To dělá, čím tezu, jak netrefím ten kostel. No, trefil jsem kostel. A, svítíš? Ha, prostě to vidíte. Tak jo, takže, jak, takhle nějak rovně? Probuješ. Vidíš? Motor, alebo čo? Ne, radista. A já? Nemám šanci prostě. No, tak to bylo na vrchný plat a ještě pro struktury natočené. Ještě víš, co vyzkoušel? Mantlet. Pozri se na mě. Tak tam to projde, tam je 200 pade. No i to říkám. Ty pičo, 790. Dobré roli. Jo, ale můžete flanknout prase. Počkej, jo, nesmí tady být něco, zase nějaká sračka. Vážně, natáčel se. Jo, aha. Natáčím. Jsme trafil do vežičky, hej. No, však to je výspot. No veď, ale mal jsem, kde máš 50% posádku. A hýbe se. Však jsem taky chvilku mířil. Počka, to zase šlo kam, ty vole. A může se špičit takhle. Proč je přetlačen, ty, a ty to neotočíš do toho baráku. To si děláš prdel! Ale to říkám, mou si sračka. Čím to jak je rovné. No. Co, ani jsem nedal ještě priemer. Ani raz. Pojďme ještě raz, já musím dát aspoň na 1050. Aspoň raz. To bylo to nenormálně. Ve čas jsem dostal z hrovy. 900, potom 700. Jo, no, tak to víš. Prase. To je hajzl, jsem to nestihl nauhovat. Ještě raz. To chce ještě raz, lebo to... A vyzkouším APčko na hrnu. A 13 jsem ti dokázal dát. Ale bys neměl prase, měl jsem něco s menší alfou, tak... Hej, ale tak ty roli, co mi podali, to...
Jako to byly fakt zvláštní roli, ty 790 se snad ještě ani neviděl, prasete. Někoho padá 1200 a Kolik má mě vlastně ani max roll? Nějakých 1315, 1000. ne? No. Ok, zkusíme potom ještě public. Tady potom. Nevím, či chcem ještě papuj na tom testě. Jako... Dáme si jedna v jedna. Zabereme si devítku. No to už máme teďka jedna. A nebo A víš co, tak co počkej, já jsem? se mrknu, jak dlouho natáčíme. Tak něco co Celkově děláš? 2 hodiny 10 minut, a tam jsem říkal nějak, když byla hodina a půl natočená, takže... Co Asi je bych to už ukončil. trošku dlouhší. Já už bych to asi ukončil. Buď to ještě jednu bitvu na publiku, nebo už to asi ukončím, ještě se uvidím. A jdu tam zase na střed, jo? Já ti pošlu iba jedno APčko. Či to spraví. Tak musíš daleko mě. Chcem takhle zkoušet. Penetraš mě takhle hitem? Zkus to. Tak to je jasné, že nie. Na to, co ku mě přímo. A jak Je teda to chceš? rangina. Má chodit proti mě, napřímo. Bing? Přejdě. Kam jsme mířili? Remantle tu, aha. Ne, venárny plat. A jo. No. Tak to ukazuje, kam tě dost, kam se to dostal, to bylo, jak kdyby to bylo do Manfrotu. Tak, takže Zekir. Já chci něco No. zkusit, počkej. Aha, OK. No, počkej, já si nabíjám hečko, hej? Počkej. A jako co chceš Jak zkusit do to? boku? Ne. Počkej. A pojď se, Já kam si... se tě bouncnu, jo? Pojď se, kam se tě bouncnu. Co? No, ty říkám, mám si sačka. A co chceš jako zkusit s tím ječkem? Kam to Máš bylo, ne? motor? Alebo palivové? Ne, pás, levej. Počkej, já jsem tě trafil do tohto. No však já to vidím, ale mám levej pás poškozený. Počkej, dám ještě raz to hečko. Teď chcem pod mantort. Tam by se to malo to zapálit. Potom to vybuchne. Mám tady žrádlo, takže... Nezapálíš. Ani kritičák si nedal. Really? Jako myslíš, že mě takhle penetraš? Počkat, to kam se tě probil, vydrž? No lol, pojď se kam se tě probil. No, 1036 prostě. Hitem, no. A to je jedno, prostě roly mi nepadají. Preto si mal za nechcem kúpiť na... Proste... Dáva to, čo by mal. Asi si ho natočiť viac. Bolo to zelené. Zadný trak. No to si děláš prdel, kam to bylo? Tarom. Tarom. Počkej, taky, Držel ho počkej, na počkej, bite. počkej, chci ještě něco zkusit, jo, vydrž. Já chci jenom zkusit, když zamířím tamhle, tam je prej někde weak spot. Aha, tak to není weak spot tam, jak si to dáme, vydrž. Počkej, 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 já... Možná jestli to nebylo jenom... Počkej, já nestřílej ještě, prosím tě, jo? Já chci jenom zkusit. Teoreticky... Bych tě tam měl probít. Probil jsem tě. Tak jo, tak dáme ještě ten public.
Můžeme, ale já si něco vyskúmám jiné. A jak možná zkusím ještě testovku na public. Když se nám tam ještě plní maskování na posádku. Nebo co tam mám vlastně za posádky? Tady random battle, testovka. No tam, já tam nemám kamo, no. Čili tady to zvedneme. Rozmyslím, že jsem si vyskúmal. A dáme si tam ještě plný kamo a doufám, že dostanu nějakou otevřenou mapu. Tak budeš mi potom. No, jsi vzal Sartinu, ne? Ne. Tak to jde nějaký. Takhle, šup. Increase a dáme tam třeba tohleto. Znamená, že nám to plný kamo, že já bych chtěl zkusit pasivku nějakou. Tohle to zvedneme, kamo. Plný. A ještě si dáme tady to kamo za bony. Kde pak tady posádka, tady natural cover. Já si robím OP EVčko. Tak jo, že mám tam žrádlo. Mám to natřený. Mám tam plný kamo na posádce, kolik máme kamo? 43%, to je celkem dost. Mám založit chatu? Já založím chatu. Tak máš to tam. Měl bys to tam mít, tu pozvánku. Máš ji tam? Jo. Počkej. Já si musím dát dva killy. A co si vezmeš? Iš. Co mě chcel? No, to je ještě jednu změnu, asi tu největší, a my jsme ji vynechali, je to, že teda přidává takhle polská linie. Na prej od 8 už má docela pancíř. Co jsem slyšel. A 10, tu jste viděl v bitvě, jakou má pancíř. Tak co už to bude? Počkej. Já mám čas. Šmejt má skinovku. Já jsem si získal taky jednu medaili takovou. Máme Krzyszów Contribution. Já si mrknu, co dal s Estelkou. Já si mrknu, já mám tak jednu takovou medaili a ty ještě nemáš. Je to ta Biotest medail. To je za čo? Zničit 2 tanky a když musíš mít poškozených 5 modulů a ztratit 80% HPček. Dal jsem to s Patriotem. Když se na to mrkneš, taky tam uvidíš na mém záznamu. Já mám Krzyszów Contribution, ale to ještě netestuji. Co to nedávno ze stovku. Se mrknu na to. Na a co nebude? Vehikly. Kde pak je Patriot podle bitev, to je něho opět někde nahoře. A mám to tu ze stovku. Krušu contribution. Tady ji mám. Počkej, on tady není. Vidět. Aha. A když já mám svůj rekord, tak tam by měla být vidět, ne? Ne, není. Aha, ani ta klobanovka není vidět. What the fuck? No tak, lebo to je, ten test mě chápeš tu kobelovku z včera. No. Tak a tam ta vylotenovat už mám asi 2 dny. No, tak a test se bere asi 2-3 týdny vzadu. Budeš mi svítit. Snad je. Zas. Himo. Jo, tak. Mhm. Zlá mapa. Pak dáme ještě jednu. Já chci nějakou open mapu. Počkám si na středě na jednu ráno. A jo, tak já jdu na střed. A nabijem si hash rovno. Co mají za lighty? Počkat. A jo, oni zase nemají lighty. Zase tam potkám ty účka, ty vole. Ale 25 sekund ještě. Jo, tak to pro mě bude hodně rychlá bitva, jestli tam potkám ty účka. Veď iba nakoukni tu, nechod na střed, iba pozři tam a já tam jedného. A tref se ne, že trefíš mě. Tak ostaň dva pod horizontu, co spod na střední. Půjdeš tam sám. Když to nepůjde. No byl tam sám, no.
A tam bude TVPčko, Učko, 140, možná i ten Peton. Víš, ten asi ne. Metka, uvidíme kam. Ale tak vyzerá to, že jdu na střed. Metka jdu na střed? O, k 91 tam jede. Já mám OPVčko, mi zabije 22 sekund. Tak jsi mám, připravený? Mám tam to zabony všetko. Taky, tak chvilku to, na chvilku to roždu. Půjdu. Ještě nabijem. Takhle nějak, jo, teda. No, tak to tam buď. Takhle? No. Jakmile se to rožne, tak jdu do prdele. Pojď. Ohoho. A já jsem za to nedostal asist? Děláš si prdel? Já to rožnu a nedostanu za to asist? Je to se vyjebat VGčka. Já jsem za to nedostal ani HPčko asistu, ty vole. Rožnu jsem to a nedostal jsem piču, no to snad ne. No nic, jdu rožnout tu druhou stranu, jo. Už mám 3400 a to naše je věčko zajetra. No, vidíš to. Hej, já jsem měl mít 1700 asist a dostal jsem ho. No. Já jdem za těbo. Já tak na to ještě tak počkám. Mě to tak baví. Albo ne, jedu. Je tady 705, jedu. Mě to baví, to je věčko na těch. 705 si hraje na scouta. A mám málo hešo, jsem se tady 8. A to 15. Ale tady nesvítím, Zekir. Nesvítím. Tak to je jasné. Zekir mrže otečko. A to 15 jsem nečekal, že zabije. Ty vole, Artina na středu dělá si prdel. Tak to je taky, víš, co má 300 bit. Aha. Taky zapte, nice. To naše věčko zdal prvý den. Ale já zkusím je pro Artinu. Nechoď tam takto sám, tam type. Niečo už. Počkaj. Type mě nerožil? Type mě nerožil, nice. Já tam ještě nevidím, počkej, já pojem tu cestu od nostru. Taky type, typa... ten type mě nerožil. Fuck. Řekni, až ho budeš ti bliknout, jo? Počkej, ještě tam nevidím. A to je 705, ačko, nech tam jedě, ho vystavím. Učko. A už jsem se rožil. A taj bokom. Ne, on zacúval. Tak počkej. Já ti po... Svieť teraz. Drž. Po typa. Iba... Teď jsem dostal asist. Teď jsem dostal asist. Ale do boku 800. Netrefil jsi spíš na ty, jak má ty pásy? Já jsem směl na hornou část. Ale prostě, já si pamatám, jak jsem ty povídal z boku na rečajry za 2000. Však co je za rok? Dal se 4000 za pětkou, tady povíš 4 za full. 2188, což je maximální roll. Počkej. Musím, Peťáčko, choď zpět. Já chcem podporit. Vyndi s tým uškom. A teraz vyndi, keď sa pohne. Ale jak já jsem měl mít už přes dvojku asisty, vole. Těch 700. Těch 1700 jsem měl dostat, jako. Za 500, jasné. Hej, a mi dá větší rok, prostě, když já ho trafím hešom. To má 183 mm, prostě, tak by mohl dojít na druhou mapu. Tady 4500 na středu. On mi prostě rovně za 400 průměrem 500, ale já to potřebujeme pomoct, si děj. Já jsem na středu svítím. No tak... Pro naše 4005. A já mu nemá svítit, mě má svítit po 5. My ti říkali, tam máš OP posádku, tak... No jít s tím fochem. Velpa, jít s tím fochem. Hej, protože to jsem 105, prostě je tam někde zpět, já ho tam... Proč ty lidé to hrají? Nevím. Tak tam zdochni, no. To je jedno. Čože? Aha, já jsem trafil 705. Co se stalo? Retard. Ah, vedle 4500. No jo, tak seš piči.
Jsem se tady teďka... Proč se ani nemůžu dát automatiku? Jsem si tady teďka hezky ukroutil 4005 plno. A oni se kle. Má dostat zvlajku. Tady má být. A oni tady se kle ten pičus. No nic, jako já mám tady. Ale jako já jsem měl už tak kámo takovou asist, ty vole, z toho TVPčka na začátku, ty vole. Já to co neznášám prostě, že vystřelíš a to dělat nevystřelí. Lebo se vydra si myslím, že už si mrtvý. Ta 705 Ačko to zahrál. Prostě, nehrál na pot. Já to zkusím si dát ránu do toho type, a jestli se mi to povede. Víš, to pochybuju, ale mohlo by. To moje rána do toho type má prejsť. Jo, já jsem měl dostat zase... 800. Ale taky já jsem měl zase dostat zase 1700 asi do toho TVPčka. Dostal jsem piču. Tak ne, ty vole, děláš si prdel. No nic, aspoň ho mám na ránu, nemám ho na ránu. Ty vole, to je kokos tou 705. Dám ještě jednu. Jo, já jsem měl, říkám, jsem měl mi přes dvojku asist. Trojku. A to 430 účko, prostě mi dá čirou. Já jsem měl mi přes trojku asist, ty vole, tohle neberu. No jasně, prostě TVPčko, detekováno. Asist, nula. No aspoň jsem měl tu 4005. Tyhle, ten ze něj musel být hrozně nasranej. A tak jsem dostal. Ten ze něj musel být hodně nasranej. V té 4005, počkej, co to je za debila? Počkej. Je se 2300. To je 50 heavy na Mados. Kolik mají ty metka, co tam byly se mnou? 62, K91, nic. Kolik mají ty metka? Ty, jestli to dostali ty metka, tu asi tak se posadí. To je 62 na 1600. No. Já to dostal on, přitom jsem to detekoval já. Ty píčo, well played. Co je to za týpka z toho 4005? Kámo, ten země musel být hodně nasraný, tady 4005. Já si pozřem toho TVPčko, co dostalo do mě. Jo, to taky. To je nul. Potom beton. Těž nul. No nic. Znova. Počkej, tu Artinu si ještě pozřím. 2000 bytěk, dve... Dobre. To za chvíta. 2000 bytěk, pane ví, jak se hraje Artina? OK. Tak, a má o 2000 osobko. Což je dost zle. To jo. Myslím, že já mám 2000 800 bytek nějakých a přes pětku. Ale na osobko se jde pozerať. Například poznám hráčov, čo mají přes 10 000 osobko a mají menšie venku, ako... Kvůli tomu, že mají veľa bytěk. Kámo, ty vole, přemýšlím, co tady na té mapě, jestli mám jet... No střed, nevím, věř, že by jsem išel, počkej. Já přemýšlím, jestli mám jet zkusit bliknout ty, bych zkusil najít do tohohle křoví. Tu. Tam? Tam nechoď, tam tě vypnu. OK. Tam to. Na pabujku tam jazdí a vždy. Nevím, choď tu nahore. OK. Prostě. Já idem za tebou, prostě jdem snipe. Však půjdeš na ten balkon klasický, ne? No. A keď tam pôjde nejaké to TVPčko, beč tam bude asi skôr. Doufám, že asi z toho dostane asi z nejaká Artina, ty vole. Jako. Jo, prejde. Ale fakt to nechápu, jak jsem za to TVPčko mohl dostat asi. Prostě já ho detekuju, po vteřinku později dostane za 17, za 17 a já dám. A já dostanu asi za 0. Jsem jako fakt... Škoda, že jsem ho nerol, no. Zatím za 700. No, vidíš, 17 byla pěkná rána. Do pásu ještě. Abo nad pás trochu. A ten type mask kamo, ten má dosť sú. Ja som jediné terečko. TVPčko tady je. Dobrý, projel jsem. A svítím, to je v piči. Ještě, ja som na pozici. Teraz. Bečet je naproti. Vlastně zastřelám. A tam už nič nepôjde hore. Vypadá to tak. Na strede možno to TVPčko? Nebo Sheridan? Ne, ten Sheridan je až vzadu. Počkaj, ten Sheridan... No, poď, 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 poď. Dobre, tak ja trafím proste, my máme ten, na ktorý zameriavač. Svítim. Takže bacha na Artinu. Tam je strieľa.
Ale ne, fakt jo, to mě nasralo, ty vole. To TPčko na té minulý mapě. Ten asi sice měl dostat. No tak já si to na už nic nezastřelím. Co s tím autěčkou? OK, tak to bylo hodně rychle. TPčko mířím na bok, ale ti to do věže, OK. Zas boba mapa. O to prostě nepije skoro na toto konice. Co robíš? Žoťo? To by tam ti našli, museli takto pozerať z toho. Brat, to je blbej nápad, tam si jde dolů. To je hodně blbej nápad, tam si jde dolů. Jo, oni tam blandujou už, ty vole. To se mám dostat ty od nějakých velkých ráží, ty vole. Sheridan? Sheridan stihl projet, protože naše TPčko mě tady blokuje. Tohle byla moje chyba. Ten Sheridan mal být mrtvý, onže prostě. Jo, ale věkně tak. To je tam bylo TVPčko. To možná dal blinda. Nice, tak aspoň nějaký asist konečně. Já trafím asi aspoň svojho. Prostě tam takto pozerají. Vlastně těba trafí Archinax zraně, nemá zaměřené. Nemohl to mít zaměřené. Teď na 300 ještě. Tyhle, já se nenastřím, nenaspotuju, protože prostě... Potřeba by ten type vystřelil. Prostě to nemůžeme dostat pro chorouku. Pojď já střílet. A spotovat zároveň. Ten bečet je můj. To bečeta mi nechaj. Bečet, s tím typem. Bečet možná si ždí dolů. Nice. Nikde jde. Jeď, jeď do prdele. Čo, Grill mi dal pas? Ty vole, já se tady seknu, děláš si prdel. Vážně VGčka, ty vole, co tady seknu a netrefím TVPčko na 10 metrů, really? Artina je dead. Ježiš, můžeš jít do prdala s tím Conquerorem, ty vole. Ne, fakt, ty vole. 600 damage, 300 assist. Wow. Jako, co jsi zkoušel, to měl být nějaký atentát na mě? Aha. Co, že tak bys nic neurobil? To TPčko chci. Chci ještě aspoň dvě rány. Tak já mám na klasi 3200. Víš, že ho zapálí, ty vole, ten chuj. Jen co přijedu, tak on prostě vyjede, debile. Ty píčo, kámo. Dáme třetí, to chce všechno dobré. Já chci pro chorovku malinovku nebo něco. Ne, tyhle ty sračky. Ty vole. Jo. Akorát ten Sheridan má míněl, že ten má určitě... Kolik má to naše VZ to? O, 1100. Jo, prostě... Mapa, no. Netrefím TVPčko z... Na nějakých 100 metrů, ani ne? Ani nebylo 100 metrů, to bylo tak 50. No, ale pak se seknul nějaký blbý šutr. Katožné dva pohodíky. No to si děláš prdel už. Čo? O co? A to je večka, tam jsou pěkné. Nějak jasno trafím. A jedu na střed spotit. Zkusím tam udělat takový to kolečko.
teraz by som mal radšej Conquerora. Ja viem, kde idem. Ja idem doprava. Ja idem do mesta. A až do mesta? Na G1. To budem vykukovať. Čo si nabijam si hash prvý aj. Asi. Však to nie sa strieľa jednom hashe. Tak na druhom bergu vieš, keď máš nejaké pokovatá. Radšej by som mal hviezdu normálnu. Keby toto je aspoň rýchlejšie. Trochu. Takže to je pomalé tiež. Jasne, teraz ma všetci zblokujte. A s tým jak pán zrobí? A ja dôležnú střed, co je? Čo je GCčko, čo napísal? A Xko tady svítí? No to na šarči na dobré, no. Že ďakujem. A to Xko mi spotlal štary, jo. 4005 tady za kilbo je na středu, jo? Veď ja tam jesem. Já ti to jen říkám, aby ses potom nedivil. Tu je Alex mě cinklo, jo. Beče, jsem v piči. Tak já si nezahraju, protože ty na mě si prostě vyjede beče, protože může. Kde traknu bečeta? Aha, tam měl uva... Čo? Aha, on je... Píčo, nahitovaný bečet si na mě vyjede, protože prostě může, ty vole. Nikdo mu nedá tu ránu. Mě zabije. Dobrý, nezabije. Mě trafí vlastně prostě. No, na mě si prostě vyjel beče, protože může, že já mám z 15 APček 300. Je prostě na mě si mohl vyjet nepřátelský beče. Mám za sebou tyhle 57 minut 4005, ty vole, ale prostě vyjede si na mě bečet a nikdo mu nedá ránu. Nikdo. Beči ještě čo? No, s 300 APčkama. Já jsem ještě nepřišel do kontaktu s Eny. Je to 4500, ať chcípneš. Aha, hashom jsem dal E5, teď pasu za 0. Grill svítí, tak šup, mrdejte ho. Jo, co jsem zase trefil. Sheridan, ty piču, tady jsou docela opekřový. Hej, ono to se čupno, to je pečko. Jo, Kryl dostane za full a já z něj dostanu 500 assist, OK. Když jsem ho přitom detekoval. Hej, ten spotting systém tady v té hře, ty vole. Je tady 4005 další. A teraz E5 dám se spasu za 1000. No šup, mrdejte ho, už mám 1500 assist, dělejte. Šup, 57 heavy, no vyjeď na něj. Vemi se mi hodí taky, je na detraku 4005. Sheridan není bounce, za kill Sheridan máš tak malý dělo, jo? Ne, to je jedno. O, ty pičo, 11 asist do 4005. OK. No, tak to se mi líbí, už mám trojku. Assist. A 1000 na stříle, no to se mi líbí, to už je dobrá bitva. Dobre, tak já nejsem schopný prostě trafit TPčko. A oh, má trafiť cez stenu. Ty pičo, pade Bčko? Ghost člověk prase? Svítím, to není dobré. Prostě má tu cestu, to má omecvěřku trafi. A já ho netrafím prostě. Celý zamírám až na něm. Dvakrát jsem ho netrafil. No no, co naděláš? Na 200 metrů. Ty jo, na 57 hevina chcípala, ty jo, oni jsou ještě 4500, jo, děláte prdel ze mě. Jako, co tady mám teďka udělat, jako, já tady nemám co teďka. Mám 4 kombajn, přes 4. 4-8 kombajn, ty vole. A my to prostě prohrajeme, tuhle bitvu. Pojď, pojď s tím 50 Bčkem aspoň. Nevím, čekáš, že klikne prostě ta retina.
4005 jsou tam, ještě jedna. To je Sheridan prostě. Jej do prdele, Sheridane. Kámo, jak se tady prostě držím. Škoda, že jsem nedal větší roll. Svítím zase. Já jenom čekám, až prostě mě ten Sheridan vyjede, až mu to dojde. Je ten nemá na ránu, ten Sheridan. Jako já se tady, tady ten replay potom uložím, to jako určitě. A, ah, ten kill jsem si dal, to je dobře. Tak Zekir, trojka na stříjeno, 300 na svíceno. Víc jsem nezvládl prostě, na tom středu. Jako to byl tým krténu, tohleto. A tohle replay si pak uložím. Tak Zekira, se to ukončíme, ne? Dáme ještě jeden tak si chcem ještě zahrát. Když tak počkám, až to skončí, já bych ještě tak to měl i screeny. Vypojímali potom mě. Ten airfield. Já to jsem vlastně už koukal. Tak si ale jako, ale výborně. Za toho jsem měl dostat M-ko, ty piče, za tenhle výkon. Kámo, ty to bys nevěřil, co já jsem tam všechno přežil. Ty baťák na mě najel, přežil jsem s 300 APčkám a pak jsem se s tím držel celou dobu. A jsem rád, že jsem si aspoň dal ten kill ještě. Aha. 5 rán, 2 trafy. Aha. OK. Čtvrtý na damage, slightem. Prase 0. 268 0. TPčko 0. Well played, pánové. Jo, jako je 4, těch 4005 měla dobrou hru, 5 litrů. Já jsem mal 5 výstřelů a z toho 2 jsem trafil. Prostě kámo. 7, 11 zacinkáno. Trojka na stříjana, trojka na svícena. Česká kompaň, říkám, ten replay jde na YouTube. Ten si jdu hnedka uložit. Vydrž. To je. Plocha, kde pak to je? Tady. To je stovka Runberg. A... jeden screenshot. Vydrž, hnedka to bude, jo. Druhý screenshot a třetí screenshot. Dobré, tak jo. Co si k tobě vezmu? Tak něco, čím ho podporíš. Cervečko. Nebo něco. Já zkusím ještě naposledy tohle. Stavíme nějakou otevřenou mapu. Chci si mohl vyskoumat nějakou heavy. Paráda, na závěr. Na závěr. To je jasné, teď máme večko, nikdy dáme toto, super. Třeba ještě si máme do křovy, jsou celkem tři lajky, to se mi moc nelíbí, jo. Já rozměšám, do které vody jsi doleva, nebo dozadu. Můžu zkusit křoví? Já zkusím vodu asi. Se utopit. Ne, prostě ty jsi pomalu heavy, tam zase dostaneš prostě takovou tu mapu. Mě dostaneš ale to jsem měl říkal, že jsem měl říkal, tyhle jsem dostal s té stovkou tyhle airfield jako. Tak z toho lepší jako to u nás s tým. Ale ty máš jenom jednu artinu, tak nebreč. No já se nikdy nedostanem. To je prostě pomalé. Já jdu do křoví. Na pasivku. Snad tady teďka, na to hnedka nezhebnu. A něco nasvítím. Přemýšlím ty, kde to křoví vlastně je. Já
Já osvětím. Jo, já taky svítím už tady ty. A svítím, takže jsem v piči. No jo, však jo, ty vole, hnedka s detrakem za 813. Ty vole, tak tohle střílejte, kurva, ty vole, svítí celý tým. Tak světí to RHM. Ty jsi išel do zvěch kliku. No, svítil jsem skoro celý tým, takže jako... A jako spotu jsem to já, ty vole, jako. Mě se zajímalo, kolik mám spotlých tanků. To je tady bohužel Prečo nepíše. Všetko kempy? Ja na kopec aj nejdem, na stru. Alebo idem to. Na kopec nejdem, to už nebude. A zasvietím od čoho? Vy dvaja to ste jako akože vždycky bylo křoví až tam u těch stromů, to tam teda teďka to je kouká změněný, protože křoví u těch stromů už neexistuje, vždycky se chvězdilo až tam. A proč už Rida na ně trafia? A ok, tak RHM bude mi dobrou hru, no. Já můžu zkusit najít sem. Zasvětím, od čoho? Tak tohle, tohle fakt neprobiju. Vážně, tady svítím. Tady bude někde ten light. Mám však jo, 121. Tady bude někde ta 105 prostě pod náma. To nás svítí. Jasné. No, tak tady se nezahraju tady na té mapě, protože prostě VGčka to zase změnili tu mapu. A je náš tým, jakože to ne... Je. Náš tým? Na hillu. A co tam robí, ve tam nikdo nebude. Tu je všetko, tak co tu robí? Ten mouse. To je škoda, má mě vyšlo to prase. V tom okýnku. Mouse prostě plný, no. Takže jako to neprobiju. Kostičku má schovanou, a tady to neprobil. No akorát bych tam takhle udělal celovku na tom kašlu. Je sedmičku teraz... kurva, kam vystřílíš ty vajti tam holdownu, za walkingem. Já mám hity. Tak ty jsi zase na goldenej ty vole. Tak čo budem střílet málo za prostě. A nechápem, čo ma tu stále svieti. Neviem. To 13 rána. White musí byť tu na jedine. Možná ta 105 se ti nesvítila celou dobu. Tak ta 105 si ťažko, keď som zakúpil. Jinak 113 je na permatracku, jo? Tak už ne. Už mu to došlo, že by si to mohl opravit. Kurva, vteřinka do nabití. Sheridana netrefím, pochopitelně. Ta ISS ma mierila do neba. A trafila ma. Ne, on mieril hore. Tak to víš? No veď tak vidím na něho, ne? Však to víš? Ne, to... Tomu se totiž jo. Říká balistika střely. Aha, no aha, jasno, balistika střely v odku, wow. Střevo, někdo? Já nemůžu totiž trefit. Aha. OK, tak něco jsem se rozsvítil. Něco mě blikla žárovka, jak jsem byl mrtvý. Takže žárovka má 2 sekundy no. V rezervu. No nic, já jsem si rozmrdal tu 113. Mám 1100, no. Mám dvojku kombajn. A říkám, tam se vždycky jezdilo až k těm stromům, jako to teďka museli upravit. Vždycky se jezdilo až k těm stromům, prostě. Tam je testovka tě možná svítila, za kýr v křoví. No veď hovorím, že tam bude dělat. A já ho netrafím. Aha, dobré, tak hity letě prostě. Ale teď už máme lighty na bázi, tak možná budeš mi jednodušší skočíš dolů. Jasné, Sheridan hečkom ti dá. Můžeš být rád, že tě neprobil. A proč mám pocit, že ten mouse je AFK? Jako... To ti došlo až teraz, že je AFK? Tak já nevím, posunu se z báze, tak jako. Toto tu, toto tu nám prehralo hru, toto tu, neviem na čo išiel na ten kopec, keď celý tým bol, oni tu idú na ten kopec. Neviem. To sa v polke otočilo, bo bolo jasné, že... No nič, tak to ukončíme, Zekir? No chceš ešte jednu?
Já si dám toto a dostaneme Himmelsdorf. I čo, to si k tobě vezmu. No, začali jsme tím, taky my skončíme. Já chcem jednu dobrou hru. Taky. Okay. No víš, na tom Runebanku jsem docela dobrou hru měl, škoda, jsme to nevyhráli. Konečně, konečně. Takže EVčko na celou mapu na Bajendamira a pečkom za 1008 ho prostě může. A nebo hešem za fůr. Nebo hešem za fůr. Já mi dá pečkom prostě. Má zapálí. A mi dámo. A rozmyslám, kde jíst. Já pojedu na to klasicky. Počkej, ten kopeček je až tam, jo. To asi ne. Já možná spíš pojedu tamhle doprava, jakoby. Snad mě teďka nic nerožne. Je nějaký light? Nebo není light? Kámo, toho ti říká, že bude hodně zakempená hra. My mají prostě beče to, oni mají proč, že to to víš, VGčka totiž balancovali matchmaking. Aby ty bitvy nebyly hnedka rozhodnutý. No taky záleží, kdo v tom sedí, že jo. Ježiš. Když tam projektu bude sedět nějaký debil, no tak ho ti bečeti rozmrdne. No jistý bečeti jsou v četě, takže se můžou domlouvat. No jíš asi. No jíš ten bečet, kam jde ten bečet? Ty pičo, taky buk. Kam já mám x-ray tady, jak jedu. Ty je zase? What the fuck? Ne, 277. Dělej. Já už jsem se řekl, že jsem tu 57 neprobil. Jasné, tak je foch? Prostě. Foch? A foko? Já ho cinkl. Není už a foko. Ty jak do mě strká, debilní 4005, jeď do prdele s tou 4005. Píčočům, jak se za 4005 rozsvítí a my dostaneme. Kvůli němu. Type Zinc, of course. Čtyři tisíce pětka vpravo. Za kopcem. Jo. Je sedma, nevidím, protože tady je prostě nějaký kreten. Jeď do prdele. A zkus mě vypnout, ty debila. Mlíko dole. Hej kámo, já tady mám hrozný x-ray, ty vole. Taky mlíko vlevo. Dobrý spad do vody, ten se utopí. Tam už nevěde o tamtud. Dobré, tak já netrafím typa s grillom 0-3, to je prostě jasné. Dobrý, říkal jsem, že se utopí. Ale já ho zase neprobil, takže jako máme to na stejno. Bacha, bude jsem potom blindovat. Máš retard. Typa jsem trefil teďka, takže jestli jsem dal damage. Ale možná jsem dal damage, ne? 277 na kopci, jo, tak pach, ať dnes nenasvítí. To asi těžko, jo. Tam je sedmička, proč ji nevidím? Je na detraku, je sedmička. TPčko jede. Really? Trefím dělo? Prostě já vidím celý tank, ale trefím mu dělo, ne kámo. Kam pak je 152? S tím hitom jsem dobře předmít, jo. Jo, tak to bylo, že to. Yeah. Je sedmička v holdownu, ty vole. To je challenge, on to neprobil, to není šance. TVPčko vpravo, ok. Blind. Prostě ale... Můžeš být rád, že jsi nevyhoj. Bacha, type blinduje nebo něco. Nebo ten type určitě. Hej, ale prostě já... Minulý test jsem hrál prostě tanky bez žradla, nikdy jsem nehoral, teraz hrál. RNGčko.
Kam já mám 1500 teprve, ty vole. Víš co, co to robí? Nevím jako, ale mám 1500, jak chci Aha, víc, tak ty vole. Bečet má dobrou hru. Bacha 60. Pozri si, co Bečet napíšel. A to chodí do ryky, můžeš to nevětš. Já jsem, ty vole, mě tady štve ten buk, ty vole. Co to pro Jsi Jacob viděl je? Bečeta, co napísal? Jo, viděl. Že má 10k spot. Brady ne. Ty vole, to jsem nevětš. Pojď, pojď s tím projectem, chceš si rozsvítit, co tady stojí. To je ta je sedmička, tam mě tam triggeruje, jak tam je. Ale proč je to? Ježíš Maria! On zatočí na poslední chvíli, co ten fo. Taky nech mě focha, prosím. Ne, máš na pase prejistu. Tak aspoň máš něj ten assist. Díky. Nevím, že jsem zamířil na pas zas. Já toho typa prostě neprobil. A nevím, jak probít typa. Pěkně. Zabít hity. Jo, hity, tady na tom. To je sedmička za těmi bub. Střel do toho, dřeva. Já jedu. 4500. Já se trošku popojedu. Je mi jasný, že už to všechno bude zakázat. Ne, prostě. No ale pohni, veď to je má. No a zhasně, jak já. Spot. Snažím, počkej. No, svítí, tak šup. Yes, to tam potrafím. Svítím. Nedostal hlavně od Podaří tě to, jestli mu fakt. Nabízí hečko. No boj. Já s tebem probíhat 14 sekund. Na jedno hečko. Já chci tu E4. Víš ho fakt si zabít všechno tě. Musím všechno udělat sám, ty vole. Ale E4. Really? Jasné. Co tam stojí, ty vole? Tam je zase nějaký pevný objekt, takže jsem trefil ten místo toho, nebo textura nějaká tam je, nevím. No jako já mám 2,5, ty vole. Tak o nic moc. A to kolik jsem mohl mít? Hele, proč je to? To je mrtvý. Tam nedojedu. No. Well played. Je jo, ještě mě trefí náš gry, jo? OK. Zmrde. Nahýtovaný, že bys mě neprobil, viď? Čo, tak čo jsem mohl střídat APčka do typu? Jako, mám 2,5, no, nic moc teda. Ne, 2,8, takže tam byly nějaký blindy. Je možná blind do toho typa. Což to není hra, možná to triggeruje ta hra, strašně. OK, tady mám 1100 na tý předchozí bitvě s tou testovkou, no. Ani tak nejsem úplně nejhorší. Prostě nemáš jednu normálnu dobrou hru. Nemáš. Já mám 2,8, jo? Počkej, já se chci mrknout. Tady na to. O, je sedmička, tou ráno dostala amo. OK. O, 4005, jo, toho typa jsem fakt trefil, za 408 dostal. Nebo ten jeden blind, co jsem tam poslal. Kdybych to věděl, jak jsem tam možná poslal ještě jeden. Tak dobrý, jak já nemám tak špatnou hru. Mám akorát jenom o stovku míň damage než Zekir. Na to, jako mám alfu. A on má alfu. Tak jo, lidi, jak mi to teda proješ? Ty dáš 3 rany, já dám jen. Jo. Jo, takže na střelo se těším, jako vyzkoušel jsem si ho, jako... Je docela fakt zajímavý. Jako cinká mě Fox 155. A pezorka má prostě. OK, tak jo lidi, tak my to tam pro dnešek ukončíme. Děkuji vám za schýmtí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vás zapomeňte ohodnotit. Rádi se vaše hodnoty přečteme a no. Zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čus.